skoro pocit, že jsem zapomněl, o čem to je. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečním setkání. Tak a to už bude z organizace asi všechno. Takže mi dovolte, abych tady přivítal všem přednášejícího Václava Váru z Matematického fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, který nám tady dneska přednese něco na téma vítězství na složitostí a na úrovni fyzikálního popisu. Já vám předávám slovo. Tak hezký den, já vás zdravím taky. Tak prvně možná vám řeknu, že se teda jmenuji Václav Bára. Kdybyste to v průběhu přednášky zapomněli, tak je to ten člověk, co měl jméno Tále na tom plátně. A o čem teda dneska budu chtít přednášet? Tak slyšeli jste, že jsem z Matematicko-fyzikální fakulty, což dost implikuje to, že budu chtít mluvit o ničem, co se týká matematiky nebo fyziky. A konkrétně teda můžeme přejít k tomu, že první část bude o jakýchsi funkcích a derivacích. Nemusíte se úplně bát toho, že bych tady vysvětloval technikality těch výpočtů nebo zavedení těch jednotlivých věcí jako na nějaké úplně té skutečné úrovni. Budu o tom mluvit spíš jenom tak jako významově a aspoň většinu část té přednášky, ten konec už bude pak trošku náročnější. Dál teda se tady objeví ty diferenciální rovnice, což je taková alfa omega, ale zase neděste se toho názvu, ani se neděste toho pojmu rovnice případně. Tak, povíme si něco o klasické a kvantové mechanice. To je taková velice vděčná tématika. Klasická fyzika je něco, co má vlastně svoji tradici už z dob Isaaca Newtona a stejně tak Johannese Keplera a dalších. A kvantová mechanika je zase něco, co řeklo na začátku 20. století, že tahle tradice není úplně správná a pojďme ji udělat pořádně. No ale ukázalo se samozřejmě, že nejenom ta kvantová mechanika měla, nebo existovaly věci, které nedokázala popsat, takže se podíváme i na tu obecnou relativitu a řekneme si něco o tom, co to vlastně je. No, pak termodynamika, statistická fyzika. To je věc, která se hodně rozvíjela během vlastně začátku 20. století a později vlastně až do současné doby je to velice jako pěkné téma i pro výzkum a podobně. No a pak hlavně ta nerovnovážná fyzika, což bude ukazovat tu poslední část toho popisu, který vlastně se v těch klasických kurzech fyziky neúplně bere na vysokých školách. No a takže budeme si prostě povídat o tom, co to vlastně ta fyzika je, jak ji popisovat a že k tomu je vhodný umět něco z matematiky a vlastně proč. Tak a než začneme s ničím úplně matematickým, tak jsem si říkal, že bych představil tohoto pána, který se jmenoval Isaac Newton a získal svůj rytířský titul za vlastně objevy v matematice, fyzice a obecně pro jeho přínos pro vědu. Tenhle ten pán, vidíte, že žil v 17. 18. století, narodil se 43 v 17. století. Než vydal svoji největší publikaci, uběhlo více než 40 let. Ta publikace se jmenovala Principy přírodní filozofie, respektive matematické principy přírodní filozofie. Přírodní filozofie, asi jak tušíte, byla věc, která se tehdy pořádala a vyučovala na filozofických fakultách. Byla to jedna z těch úplně nejzákladnějších věcí, které pocházely už ze starého Řecka, kde vlastně byl ten takový ten bývá, že, slavný a připomínaný model, že vlastně země je jakýsi kulatý kus kamene a okolo něj je všude žhavá láva. A existuje jedna obálka, která je nad zemí, a ta vlastně chrání tu naší zemi od toho, aby ta láva ji sežehla a vlastně zničila. Ale v téhleté obálce jsou jakési prasklinky a jedna z nich je větší. A jelikož se okolo nás tahleta slupka otáčí, tak tu velkou prasklinu my vnímáme jako pohyb vlastně slunce po obloze. A ty malé prasklinky, to jsou hvězdy, které vidíme přes noc, když vlastně jsme na té druhé straně. Že jo? No. V těchto materiálech se objevilo něco jako infinitesimální počet.
To je velice pěkná věc, které si povíme něco za chviličku. A prvně vám můžu říct, že to vlastně zkoumá změny a nějaké jejich součty. Dál to zahrnoval dynamické zákony studia pohybu, což dneska se už učí na každé střední škole, že jo, jako tři nejzákladnější zákony pohybu. To, že jo, známe všichni snad setrvačnost, myslím, pak nějaký zákon síly a akce reakce. Tak. A taky jednou z věcí, kterou byl Newton známý, že jo, byla teorie gravitace. Těch věcí, pro které byl známý, bylo samozřejmě daleko víc, byla tam nějaká optika a další, vlastně, že byl to zakladatel té částicové větve optiky a tak. Ale tou my se zabývat dneska nebudeme. Tak a jedna věc, kterou já si myslím, že upřímně lidi o Isaacu Newtonovi tolik neví, je vlastně jeho pohled na ten svět, který jako mně osobně připadá velice pěkný. A to je pohled, který říká, že Newton sám sebe nevidí jako nějakého modernizátora a prostě takového toho revolučního vědce, který jako založí něco nového, ale on se vnímá jakýsi pokračovatel toho, co zaniklo ve starověku. Považuje se za posledního mága. Mimochodem, Sir Isaac Newton, poslední mág starověku, je moc pěkná knížka, kterou si můžete přečíst. A považuje se vlastně za člověka, který je předurčen k tomu, aby vyložil výklad Bible. On sám si myslel, že potom, co zemře, už nikdy nebude existovat žádná věc v Bibli, která by nebyla vysvětlená, a kdokoliv se na něco zeptá, tak bude automaticky moct být odkazován na něj. A to se mu teda bohužel nepovedlo, jak všichni dobře víme. Ale myslím si, že ta myšlenka je pěkná a celý tenhle jeho základ a přístup vlastně k odkrývání tajemství starých egyptských náboženství a jejich souvislosti s křesťanstvím a s Biblí je vlastně věc, která ho hnala pro to, aby studoval tu přírodu, aby tu přírodní filozofii zdokonaloval a aby přicházel na to, kde ten Bůh v ní vlastně sídlí. Takže já si myslím, že je to dobrá věc, jak tuhle přednášku začít s takovýmhle přístupem. Pojďme se vlastně dívat, co v té přírodě okolo nás je a co můžeme vlastně najít. No a pojďme se teda vrhnout na tu matematiku. První věc, kterou nám tam Newton řekl a formuloval, byl ten diferenciální počet. Problém diferenciálního počtu v současné době je ten, že je složitý. Jo. Takže je jednoduché říct si, že když budete mít nějakou křivku, tak k ní naleznete nějakou přímku, která se jí bude jenom lehce dotýkat v jednom bodě. Za chvilku si to ukážeme na obrázku. A to je přesně to, co v současné době považujeme za takovou tu, jak bych to řekl, mainstreamovou interpretaci toho, co to ta derivace je. Pak je tam ta druhá část, a to je, že si vezmu nějakou funkci a budu chtít počítat obsahy. Obecně obsahy pod, nebo obsahy těles, která nemají buď rovné stěny, anebo to nejsou kružnice a podobně. Tak i tyhle ty věci. No a tady vidíme na levém obrázku význam té derivace. Já to tam mám teda jakousi šipku, snažil jsem se to udělat trošku vektorově, ale vidíte prostě, že jakoby je to prodloužení té křivky dál, kdyby se už přestala měnit. Jo? No a potom zase tadyhle si můžete spočítat obsah tohoto útvaru, a to zřejmě tím, že spočtete nějaký ten integrál a podobně. Kdybyste se chtěli zeptat, proč na to používat takhle těžký matematický aparát, jestli by to nešlo i jinak, tak odpověď je, že ano, šlo, ale nebylo by to o nic lehčí. A ba naopak, člověk by se potýkal se spoustou věcí, které by mu úplně nebyly, které by mu byly proti srsti. Ale jsou takoví lidé, kteří skutečně tyhle ty obsahy umí počítat bez integrálu, a to i pro strašně šílené funkce. Tak a vidíte, že jako zatím držíme se té intuitivní představy, že chceme tohle, nepotřebujeme znát jako nějakou další věc. Tak a ta diferenciální rovnice, co to teda vlastně je? Je to nějaká rovnice, to znamená, je tam rovná se a má to nějakou pravou levou stranu.
Diferenciální rovnice se odlišuje od těch klasických, kde vlastně máme na obou stranách taky něco, ale hledáme vlastně jednu věc, která je řešením, třeba nějaké číslo. Tak diferenciální rovnice, vidíte, že tam má nějaké derivace, to jsou ty čárky, nebo tečky, anebo tady ten symbol, který připomíná takové zahnuté Dčko. Tak tyhle ty věci jsou funkce a to znamená, že vlastně v té rovnici máte nekonečně mnoho těch proměnných. To znamená, vy musíte přijít na nekonečně mnoho čísel z takovéhle rovnice a ono se ukazuje, že to jde a že to jde velice snadno. Tak, takže tohle je alfa omega fyziky a my si vlastně ukážeme, jak to v té fyzice pak funguje. Ale pojďme se nejdřív ještě podívat na trochu z historie, když jsem načal ty diferenciální rovnice. Rodina Bernouilliova. To byli moc chytří lidé a bylo jich hodně. To znamená, když najdete Bernouilliův zákon nebo Bernouilliovu rovnici a najdete třeba dvě, máte téměř jistotu, že nejsou od toho stejného člověka. První z těchto lidí, my se tady teda ukážeme tři, první z těchto lidí se jmenuje John Bernoulli, neumenoval, a vidíte, že žil vlastně taky v Newtonově době. A potom, co Newton přišel s tím diferenciálním počtem, si řekl, dobře, já začnu studovat křivky. A rozhodl se, že by chtěl přijít na nějakou hezkou křivku a já teda potom, co jsem se díval, jak ta křivka vypadá, musím říct, že mě vůbec hezká nepřijde. Ale panu Bernouilliovi asi jo. No a během toho, když si chtěl spočítat, jakou bude mít vlastně závislost jakési y-nové složky, to znamená, jak moc je nahoře, že jo, na nějaké x-ové, tak přišel k téhle rovnici. A tahle rovnice je něco, co nedokázal vyřešit. Tím, že to nedokázal vyřešit, se v roce 1702 poslal dopis panu Leibnizovi, kterého jistě humanitní část obecenstva bude znát, že velký a významný filozof, matematik, který mimochodem také byl u toho zrodu diferenciálního integrálního počtu. A současná notace toho infinitesimálního počtu a to vlastně, jak my zapisujeme ty věci v matematice, pochází právě tady od pana Gottfrieda Leibnize. No, James Bernoulli byl Johnův bratr a jak vidíte, byl také matematik a tu rovnici dokázal vyřešit tím, že si řekl, že místo toho y tam bude uvažovat nějakou jinou funkci u a dal jí do vztahu tak, že zkrátka to y bude rovno záporně vzaté derivaci logaritmu té funkce. Tak to vidíte, že už je jakási technikalitka, ale potom, co tohle udělal, tak dostal tu rovnici se dvěma čárkama s druhou derivací u a tu dokázal vyřešit. No, dokázal ji vyřešit za předpokladu, že uvažoval, že ta funkce u má nekonečně mnoho členů. To v současné matematice ani fyzice není problém. Kdy a kde to ale problém je, je právě doma Newtonova. Oni mu řekli, ano, tuhle rovnici jste dokázal vyřešit, Jamesy. Ale má nekonečně mnoho členů a tak to není dobře. Rozhodně to nebylo hezké a oni netušili tehdy, jak s nekonečně pracovat. To znamená, že to rychle vyšumělo, ale příspěvek Jamesa Bernoulliho už pro matematiku zůstal. Poté přišel jakýsi hrabě Jacopo Riccati a po něm se dnes jmenuje rovnice, která vidíte, že je zobecněním oné rovnice. Protože obsahuje také tu první derivaci y na levo a vpravo má to y na druhou, to f2 by bylo 1, f1 by bylo 0 a f0 by bylo x na druhou. Je to zkrátka velice jednoduchá verze té Riccatiho rovnice a Riccati ji dokázal řešit a důvod, proč není tolik známá, je třeba, že není tolik využívaná v reálných aplikacích. Byla to už zkrátka jenom jakýsi matematický dovětek té teorie. No a zase speciální případ té rovnice pochází zase od Jamesa Bernoulliho
A vidíte, že tady jenom je položen to F0 rovný 0 a nějak si tam označil jinak ty. Teď koukám, že mám chybku, za to se omlouvám, tam má být argument X v tom kvéčku. Tam nemá být žádné Y. Má to být všechno funkce jenom toho X, to znamená nikoli v toho Y. Jo? To znamená té vodorovné souřadnice, nikoli v té vlastně, kterou hledáme. Tak, no ale co bylo zajímavější na postrenesanční době, bylo to, že se začala rozvíjet hudba. A v tomhle období byste našli už třeba Johanna Sebastiana Bacha nebo Luise, nebo padlo to jméno. Tak můžu dát takovou hádanku. Jak se jmenoval Vivaldi křestním jménem? Antonio Lucia Vivaldi. Tak. A vidíte, že byl docela velký rozvoj v těch hudebních nástrojích. A ono se ukázalo, že matematici by neradi zůstali pozadu a tak se rozhodli, když všichni teďka dělají na těch hudebních nástrojích a dělají tu estetiku, aby ty nástroje vypadaly hezky a aby hrály dobře, tak my bychom k tomu taky měli něco říct. A rozhodli se, my k tomu řekneme, jak to vlastně vůbec hraje. No a už v dobách starého Řecka existoval nástroj, kterému se říkalo monokord. Respektive monokord je anglický přepis, nebo anglická verze toho slova. Přiznám se, že nevím, jak se to česky řekne, ani jsem to na internetu nenašel. A ten monokord je něco jako jednostrunná kytara. A já doufám, že tam na tom kousku to bude vidět, když to nakreslím. Možná to nebude úplně vidět asi pro lidi, co sedíte tamhle, takhle, tak já to pak takhle trošku přitáhnu. No, to vypadá nějaký smajlík. Tak, tadyhle byla upevněna nějaká struna. Vidíte na to všichni? Tak aspoň lidi, kteří jste blízko. Tak vy, co jste třeba dál a úplně tady nevidíte, tak představujte, že to, co říkám, vidíte. Ono to není zase tak náročné. Takže tady je prostě upevněná struna a pak tady má to, co známe od současných hudebních nástrojů, že, má, že je prostě zaseknutá, že jo, o něco, aby měla pevnou délku a dobře zněla. No a tadyhle na konci je potom přes nějakou kladku zavěšeno závaží a tím se ta struna různě napíná, že jo, a nebo to. Tak můžeme si to představit tady třeba, snad můžu využít tady kabel. Tak na to vidíte, určitě. Tak tamhle mám upevněný kabel někde a tadyhle mám takhle vlastně jakoby ty dvě západky, že jo. A ta struna je tady nějak jakoby pnutá. No a bych potřeboval asistentku. Teďka tadyhle bylo závaží a to se různě natahovalo a pouštělo a podle toho ta struna měla vlastně různý tón. Takže už tehdy ve starém Řecku věděli, že výška toho tónu a to, jak to všechno zní, souvisí s tím, jak moc je ta struna napnutá. Ale používali nějakou jednu délku vlastně na ten hudební nástroj, protože s tou se nedalo úplně tolik hýbat. Potom ta pozdější verze tohle nástroje už měla i vlastně posuvné to dřívko, takže se mohlo měnit jak napětí, tak se mohla měnit ještě, mohla se měnit délka té struny, ale už to byl, že, hudební nástroj pro dva. A v současné době taky ten nástroj můžete najít a tam už teda aspoň z mých zkušeností, co vím, je tam jenom to posuvné dřívko a můžete na to drnkat jako na jednostrunnou kytaru. No, dobře, jako kobylka. Tak, no a tak po trochu hudební vsuvce zase zpátky k těm matematikům. Matematici, konkrétně Brooke Taylor, začal zkoumat to, na čem všem může záviset vlastně výška toho tónu. Už tehdy se trochu tušilo, že to souvisí s něčím, čemu se říká frekvence, to znamená, kolikrát, že jo, ta struna jakoby kmitne za jednu sekundu. No a ukázalo se, že je nepřímo úměrná délce struny L, jak vidíte. Potom je tam jakási sigma S, což je dohromady to sigma S je síla, kterou je vlastně jakoby natahována ta struna. Takže tohle souvisí s tím pnutím. A to lambda, které je dole, to je délková hustota toho materiálu. To znamená,
Určitě dostanete jiný tón, pokud budete hrát na strunu, která je z oceli, nebo na strunu, která je, nevím, z hliníku. Pokud zanecháte všechny ty ostatní parametry stejné, že jo. Tak. No. Tak já myslím, že můžeme dál. Tak a teďka se vlastně dostáváme k tomu, to byl takový ten jakoby matematický úvod, co se tam vlastně všechno dělo. A teď se dostaneme k tomu, jaký vlastně ty typy těch popisů v té fyzice máme a o čem ta fyzika vlastně tak nějak jakoby je. Tak asi všichni tušíte, že fyzika je přírodní věda. Konec konců, jaká jiná věda by to byla? Nikdo by třeba mohl namítnout, že to věda není, ale s tím já bych osobně nesouhlasil. No, co my se vlastně ve fyzice děláme, že se snažíme nějak nejobecněji popisovat nějakou skutečnost. Ve své podstatě je to ještě úroveň té přírodní filozofie, dokud do ní nedodáte tu myšlenku toho absolutního experimentu, který vám může vyvrátit jakoukoliv vaší hypotézu. A první z těch způsobů je mikroskopický popis. Teďka budete asi, většina z vás, nebo většině z vás to bude proti srsti říkat třeba mikroskopickému popisu třeba obecné teorie relativity. A je to, z historických důvodů se tomu říká mikroskopický popis, byť to není úplně nejpřesnější název pro současnou vědu, ale z těch historických důvodů se tomu tak skutečně říká. Jde o to, že máte nějakou fyzikální teorii a fyzikální teorie vám vždycky zahrnuje v tomhle mikroskopickém popisu dvě věci, a to je počáteční vstup a nějaká evoluce. No a když jsme se tady bavili o tom, že jsou potřeba nějaké diferenciální rovnice a proč s nimi vůbec pracovat, tak je to přesně proto, že diferenciální rovnice jsou ty věci, které popisují evoluci. No, ale evoluce přece jen je dosti zvláštní věc, protože když vám někdo řekne, že něco se bude pohybovat trochu doprava a pak se to bude pohybovat trochu nahoru, tak pořád máte jakousi volnost v tom, že vy můžete říct dobře, ale já můžu začít odkud chci, když se začnu pohybovat, že? Takže, pardon, je nutné zadat, odkud se začnete pohybovat a dokonce jakou rychlost na začátku budete mít. To je třeba typicky klasická mechanika, kdy máte jeden bod, jeho evoluční rovnici znáte, za chvilku si ji ukážem, je to F rovná se M krát A. A následně můžete teda zjistit, že vám vlastně někdo zadá zrychlení a vy víte následně, jak to se to teda bude chovat. Tak, pak jsem tady napsal klasickou elektrodynamiku. Klasická elektrodynamika je teorie, která pochází z dob 19. století, nebo aspoň ta už jakoby exaktně formulovaná skrze sérii 4 diferenciálních rovnic, kterým se říká Maxwellovy. Už jste nikdo slyšel o Maxwellových rovnicích? Dobře, kolik lidí ano. Tak Maxwellovy rovnice jsou zkrátka, už je to trošku složitější věc, než F rovná se M krát A. Ty rovnice musí být 4, ale dají se ještě jako efektivně, dá se efektivně přejít na jenom 2 Maxwellovy rovnice, ale pro něco jiného než elektromagnetické pole, pro něco, co je bázovější a zřejmě se myslí, že to asi nebude úplně existovat, ale dá se přesto dobře počítat. No a výsledkem teda dostanete závislost elektrického magnetického pole v závislosti na čase a na prostoru. To znamená, že vám to řekne, jak se elektrické pole bude chovat naprosto jako v celém tom prostoru, který máte, v jakýmkoliv čase. A to už vám potom zase může něco říct o tom, jak se tam budou pohybovat částice, které mají náboj a podobně. Pak tady máme kvantovou mechaniku. Kvantová mechanika přišla taky, že jo, na začátku 20. století. Je spojená neodmyslitelně s tolika jmény, že bych si je určitě nedokázal zapamatovat. Ale myslím si, že ty nejdůležitější, které by měly být zmíněny, je ten, nebo zmíněné, je ten, jsou ta jména praotce kvantové mechaniky Maxe Plancka, který vlastně původně přišel s tím, jak vyřešit záření absolutně černého tělesa. Potom jména jako Niels Bohr, Albert Einstein, Erwin Schrödinger a poté mnoho dalších. Doufám, že nikoho z vás neurazí, že jsem opomněl nějakého vašeho oblíbence. Já si myslím, že tahle ta jména jsou ta nejdůležitější z kvantové mechaniky. Tak, pak tady máme něco, co je hodně časté téma mnoha populárních přednášek a mnoha
mnoha takových těch nejzajímavějších věcí, že jo, speciální obecná relativita, když vlastně Einstein, že jo, vytřel všem zrak. Ta část fyziky, která řekla, vůbec nevíme, co je čas, vůbec nevíme, co je prostor, nebo jsme to nevěděli, uděláme to znovu, ono se to může zakřivovat a spoustu lidí z toho může začít trpět migrénami. Aspoň, když si to bude chtít představit pořádně. Jestli se nepletu, abyste si dokázali dobře představit obecnou teorii relativity, potřebovali byste nějakou představivost, která zvládá 12 dimenzí, aspoň těch klasických. No ale tak o čem to vlastně je, že jo? Speciální teorie relativity, to je věc, která se zabývá vztahem inerciálních soustav, respektive vybírá inerciální soustavy a ukazuje, jaké jsou mezi nimi vztahy. John B. povídá, jeden ze současných matematiků, že to není úplně všechno, že i speciální relativita zvládá takzvané urychlené soustavy, to znamená, když budete brzdit nebo se zrychlovat, jo, i třeba nějaké to gravitační působení, že ho lze ve speciální relativitě počítat, ale nedostanete ho úplně přesně, můžete ho počítat jenom v určitých aproximacích. No, obecná teorie relativity, to už je teda teorie, která se zabývá skutečně těmi urychlenými soustavami. To znamená vlastně vším, co má nějaké zrychlení. No a jak praví jeden z předních postulátů obecné relativity, je to zaměněné s gravitací. To znamená, vy vlastně nevíte, jestli smysl toho, že zrychlujete, je gravitace nebo ne. A takové ty pěkné příklady jsou na tom výtahu, že jo. Že můžete být buď ve výtahu, a který může padat, jo, a vy budete cítit, jako byste nebyli v žádném tom tíhovém poli, že jo, protože budete ve stavu bez tíže. A úplně stejně by to bylo, jako kdybyste prostě stáli ve výtahu a žádná gravitace neexistovala. Byli byste ve výtahu, který je opuštěný a žádná planeta pod vámi není, tak nepoznáte rozdíl. Stejně tak, když jste v tom tíhovém poli Země a pociťujete zrychlení G, když stojíte v tom výtahu, tak je to stejné, jako kdyby tam ta Zem nebyla, ale někdo vás urychloval s tím zrychlením, že jo, směrem vzhůru. Tak to je jeden z těch základních, myšlenek toho, proč vlastně studovat jakoby tu gravitaci a to, že ty neinerciální, nebo že jo, ty urychlené soustavy jsou už jenom jakoby to samé vlastně. Pak máme kvantovou teorii pole. Kvantová teorie pole, to je něco, co přišlo záhy po kvantové mechanice a speciální relativitě a je to vlastně něco, co se zabývá vysokoenergetickými částicemi. No a v ní už musíte počítat vlastně se speciální relativitou a zároveň s kvantovou mechanikou. No a pak už jsou ty teorie strun, že jo, ty jsou taky hodně populární. Asi všichni jste někdy možná slyšeli ten pojem teorie superstrun, že jo. Zkrátka taková ta ultimativní teorie, která má všechno sjednotit s tím, že úplně každá část naší hmoty je jenom vibrující struna podle toho, jak moc vibruje a kde vibruje, tak podle toho vlastně se jedná buď o takovou částici, anebo takovou částici. Přiznám se, že osobně neznám žádný současný experiment, který by dokázal potvrdit nebo vyvrátit a myslím si, že nikdo jiný taky ne. Ale někteří lidé se tváří, že ano, ale ještě jsem neviděl, že by s ním jako souhlasila většina fyzikální obce, takže nemůžu úplně o tom mluvit jako s jistotou, ale z mého pohledu je to zatím ne tolik jako fyzika, ale spíš jako filozofie, se říká. Že? Takže to je ten mikroskopický popis, ale v zásadě jsem prošel všechno takovou tu známou fyziku. Že? Tak co by mohlo být dál? Padá vás? Takové odtajnění. Takže bude makroskopický popis. Je to věc, která vznikla už dříve, v 19. století a patří do ní třeba rovnovážná statistická fyzika nebo termodynamika. Tyhle teorie nebývají u studentů vůbec oblíbené, a to především z toho důvodu, že jsou náročné, a hlavně matematicky. Když jsme se bavili o tom, že v mikroskopickém pojetí jsem měl na začátku, snad tady nikomu nebude vadit, že použiju jeho magnézii, mám nějakou počáteční polohu a rychlost, a teď bych ji po nikom hodil, že jo? A tady bude to tíhový pole a stáhne ji dolů, tak když bych ji chtěl po nikom hodit a byl bych hodně zlý člověk, tak bych musel házet směrem nahoru, že jo? Nebo bych to hodit rovně, protože by mi to spadlo na zem. No a takže to byla ta
ten klasický přístup toho mikroskopického popisu. A ten makroskopický nám říká, dobře, my máme spoustu ale těch magnézek. Jo, znamená přivezli do nějakého obchodního domu novou zásobu. Teď bychom chtěli rozházet ty magnézky všude, kam to půjde. Tak už bude problém. A to především z toho důvodu, že ať těch magnézí a nebo čehokoliv jiného bude strašně moc a my na to, aby jsme to dokázali řešit, budeme potřebovat diferenciální rovnice. A důvod, proč to je problém, si řekneme zase, až se dostaneme k tomu popisu. A teď ten poslední, který je asi, bych řekl, nejzajímavější, ale taky nejtěžší a budeme se tady o něm bavit vlastně na konci, je ten mezoskopický, taky se mu často říká nanoskopický popis. A v něm se vyskytují takzvané stochastické markovské procesy. Stochastické procesy to jsou obecně takové procesy, které si můžete představit, že nemají pravidelnost. Jo? Že prostě máte třeba atom a vy nevíte, jestli zrovna vyskočí nahoru, nebo doprava, nebo doleva, ať už teda je ta kvantová interpretace jakákoliv. Zkrátka vždycky vám půjde někam pryč a je to zkrátka něco, co se musí počítat náhodně. A člověk by si řekl, dobře, mám nějakou náhodu, ale když mám nějakou náhodu, tak to je anarchie a vůbec fyzika nedává smysl. Ano, se ukazuje, že ne. Matematici jsou velcí borci a dokázali nám do toho dát řád a smysl, naučili nás s tím počítat a fyzici jsou moc rádi a počítají dál. A to je především právě ta věc, která v současné době, bych řekl, je asi i nejzajímavější z toho, aspoň pro mě, z toho vědeckého výzkumu, protože přináší takové věci, jako třeba je laserová pinzeta a podobně, a o tom si řekneme něco potom, až se tam dostaneme. Takže pojďme na tu první část, ten mikroskopický popis. Tak, tady se budou objevovat diferenciální rovnice. Co teda jsou diferenciální rovnice, jsme si řekli, tak pojďme se nejdřív podívat na to, jak vypadal vývoj té klasické mechaniky. To je první část, kterou budeme v tom mikroskopickém popisu dělat. A jak jsem říkal, pro klasickou mechaniku je pohybová rovnice F rovná se M krát A. Pro ti z vás, kteří jsou trochu více fyziky či matematiky znalí, tak víte, že zrychlení je druhá derivace polohy. To znamená, je to změna rychlosti nějaké té částice. A tím pádem potřebujeme mít zadanou tu vstupní rychlost, vstupní polohu a naše teorie je ucelená. Isaac Newton o tomhle má několik matematických pouček, o tom, že skutečně pokud zadáte vstupní rychlost a vstupní polohu, tak už není třeba nic víc řešit. Samozřejmě teda tu evoluční rovnici a ve chvíli, kdy vyřešíte tu evoluční rovnici, tak máte všechno, co potřebujete. Už máte přehled o tom, kdy to bude, kde to bude, v jakou chvíli. Máte představu o tom, jakou to tam bude mít rychlost, jak to bude zrychlovat, jaká bude změna směru, jaká bude změna velikosti rychlosti. Je to zkrátka něco, co už už se nemůžete o tom hmotném bodě dozvědět víc. Jo? A samozřejmě neplatí to jenom pro hmotný bod, platí to pro úplně obecné soustavy mnoha bodů, platí to pro tuhé těleso, pro netuhé těleso. Je to zkrátka teorie, která je pěkná, ale na počítání nepraktická. Proto se zavádí nový pojem, to se říká Lagrangeovy rovnice, a vidíte, ty už vypadají o poznání komplikovaněji. F rovná se M krát A vypadalo hezky, byť ne tolik možná průchozí pro počítání, ale tohle je už něco složitějšího. Lagrangeovy rovnice, taky jsem říkal Lagrangeovy rovnice druhého druhu, nebo Euler-Lagrangeovy rovnice. A vidíte, je tam nějaká časová změna. Přemýšlím, že bych vám tady mohl jezdit myškou, je to tam vidět? Jo. Vidíte, tady je ta časová derivace. To je jeden z těch zápisů, které jsem tam říkal. To teda jsem říkal, že znamená změna. To znamená, tenhle ten člen nám říká, jak se to bude v čase měnit. Tohle, co je uvnitř té závorky, to je jakási energetická změna podle rychlostí a co to znamená, asi nemá úplně tolik smysl řešit, ale co je na tom důležité je, že ty rovnice se dají řešit jednoduše a rychle. Ne samozřejmě pro úplně všechny případy, ale kdybyste třeba chtěli řešit Keplerovy nebo odvodit Keplerovy zákony, což je taková moc pěkná věc, která vám říká, že se věci pohybují po elipsách a že se zachovává nějaká plošná rychlost a další věci,
Tak tyhle ty rovnice jsou to, co použijete, protože to bude to nejrychlejší, co? Přes co byste to mohli počítat. Teda samozřejmě za předpokladu, že víte, jak je řešit, jo. No a pokud jste slyšeli na střední škole o kinetické a potenciální energii, tak se neděste toho písmena L, je to zkrátka jejich rozdíl. V tuhle chvíli je to kinetická energie minus potenciální energie. Tak, ale zase, protože jsme v mikroskopické teorii, je potřeba zadat ty počáteční Q a Q s tečkou. A co to vlastně je? To Q je zase poloha a to Q s tečkou je zase rychlost. Není to nic nového oproti tomu předtím, akorát místo V0 a X0 tomu říkám QI a Q s tečkou I. S tím, že těch I, které tam jsou, může být skutečně hodně. No, pro N částic by mi těch I bych měl 3N. Tak, a další část, kterou se fyzika ubírala v mechanice, byla takzvaná Hamiltonova dynamika. Hamilton, možná jste o něm slyšeli, byl to člověk, který objevil nebo vymyslel kvaterniony. Pokud znáte reálná čísla, tak víte, že nejsou kompletní, protože existuje něco navíc a existují čísla komplexní. Komplexní čísla jsou rovinná čísla, to znamená, udávají vám, dejme tomu, nějakou polohu v rovině, a zároveň vám velice efektivně pomocí jednoduchých metod dovolují rotovat ta čísla okolo počátku a dokonce i okolo jakéhokoliv jiného bodu. Pokud budete hezky rotovat v té komplexní rovině, tak si začnete říkat, no jo, já umím rotovat v komplexní rovině, ale to umím pořád rotovat jenom v rovině, já bych rád rotoval v prostoru. A na prostorovou rotaci dlouho právě pan Hamilton se snažil přijít tím, že se rozhodl, tak jednodimenzionální čísla reálná tu rotaci neměly, ale rotaci ve dvoudimenzionálním prostoru, že jo, to znamená v ploše, popisovala dvoudimenzionální čísla. Na to, abych popsal rotaci ve třídimenzionálním prostoru, měl bych potřebovat třídimenzionální čísla. A dlouho nad tím bádal a nechápal, proč mu to nevycházelo, proč nedokázal tu rotaci najít. A ono se ukázalo, že ukázalo se to na plavbě, kdy byl na výlet, na výletní plavbě se svou ženou a samozřejmě tam mu zakázala v průběhu své plavby jakoukoliv matematiku, protože Hamilton byl pověstný tím, že byl prostě matematik. A takže měl zakázanou matematiku, nesměl nic dělat, jenže v půlce plavby ho to napadlo. Já použiju čísla čtyřdimenzionální. Dokonce si vymyslel úplně v hlavě rychle pro ně předpis, jak by měly vypadat, to jsou právě ty kvaterniony. A jenže kam to napsat, aby na to žena nepřišla. No, rozhodl se vyskočit z lodi. Doplaval na břeh, to možná trochu přeháním, a došel k blízkému mostu. A do toho mostu si vytesal ta pravidla, v pokoji se ženou doplul zpátky a potom, když se zase mohl matematice věnovat naplno, tak se k tomu mostu přišel a obsal si ta pravidla, která předtím vymyslel. A pokud byste se tam dneska chtěli podívat, já si přiznám, že se nepamatuju, který ten most to je, ale když to dáte do vyhledávače, tak vám to určitě najde. A dneska už tam není ta původní rytina, kterou on tam tím kamenem prostě složil to, ale je tam nějaká desička, ve které to je vyrytý doopravdy. Takže pokud budete chtít, můžete si tam někde jako zajet. Myslím, že to je v Anglii. Tak, no a tak k tomu, co Hamilton udělal dál, udělal dynamiku. Tahle ty rovnice, tyhle ty, tady se objevovaly dvě derivace po sobě, jak vidíte. To pro fyzika je pěkná věc, ale občas bych chtěl rovnice, kde jsou jenom jedny derivace po sobě. A tak vidíte, tady tohleto jsou ty Hamiltonovy rovnice, tady ty v té řádce. A tady to háčko, co vidíte, tomu se říká Hamiltonian, po jako tribute tomuhle člověku. A asi, když se na to podíváte a řeknu vám Hamiltonian, zní to úděsně, že je to takové těžké, neprůchozí, nějaká zase speciální funkce. No ono, byste si tam klidně mohli napsat E, ona je to totiž energie kompletní, je to prostě kinetická plus potenciální. Takže vidíte, že existuje určitá fyzikální skoro bych řekl úchylka zapisovat jednoduché výrazy novými písmeny. Vidíte, že prostě E kinetická minus E potenciální bylo L, E kinetická plus E potenciální je H.
Ještě, že nemáme víc znamínek, že jo, v aritmetice na sčítání. Tak, a zase ale vidíte, že se tady objevuje nějaká derivace. Je tady jedna derivace a tady na té druhé straně taky vždycky derivace. Ale ty rovnice už musí být dvě. To je takové pravidlo, že když máte jednu rovnici, která obsahuje dvě derivace po sobě, tak když chcete mít rovnice, které mají jenom jednu derivaci po sobě, tak ty rovnice musí být dvě. No, zase tyhle rovnice jsou taky pěkné, ale takové to jako korunování téhleté fyziky, té klasické mechaniky přišlo v podobě Hamiltona jako byho rovnice. Tady bych k té rovnici možná řekl trochu víc. Vidíte, tady je háčko a za ním je závorka. Ta závorka neznamená násobení, je to argument té funkce, to znamená, že ta energie je závislá na polohách, o kterých jsme se bavili. Pak je závislá na něčem, co vypadá zvláštně, takže k tomu se vrátíme nakonec, a pak je závislá na čase. Že jo? Tak to asi dává smysl, že energie nějakého systému bude různá v různých časech a v různých místech, že jo, třeba. No a k tomu se přičítá časová změna té funkce S. Té funkce S se říká akce a je to jedna z takzvaných je to jedna z funkcí, které zprostředkují takzvané kanonické transformace. No, tadyhle, kde mám to, tu derivaci zvláštní, toho SK, tam se obvykle v té energetické funkci objevují hybnosti. Tak to je zase něco, co bychom čekali, že jo? Že to bude záviset i na hybnosti, ta energie, že jo? Jak rychle se třeba něco pohybuje a tak. Třeba v kvantové mechanice pro volnou částici si ukážeme, že tahle ta funkce má tvar 1 polovina mv na druhou, respektive p na druhou lomeno 2m. Takže tahle rovnice, čím ona je tak strašně zvláštní? Ona je totiž jenom jedna. Všechny ty rovnice předtím, které vidíte, těch je spousta. Protože jedna je vektorová a platí jenom pro jednu částici, to je to f rovná se m krát a. Pak, že byste chtěli novou a novou, tak byste si museli psát znovu a znovu další a další rovnice. Tady těch rovnic s tím Lagrangianem, s tím Lkem, těch je 3n pro n částic. Tadyhle těch rovnic je dokonce 6n, protože jsou dvě, že jo? Takže vidíte, že prostě pro 4 částice už 24 rovnic a to je teda práce, že jo? No ale ta Hamilton jakoby rovnice je jenom jedna pro libovolný počet. A to je přesně to, co je tím naším cílem, zjednodušovat tu fyziku. Byť by vám na začátku mohlo připadat, že f rovná se m krát a je z toho nejsnažší, tak ono skutečně nejsnažší je asi, aspoň teoreticky, je úplně nejsnažší tady ta Hamilton jakobyho rovnice. Můj osobní názor v praxi, že na počítání nejsnažší jsou ty Lagrangeovy teda. Tak, no a pojďme se podívat na to, jak to nějak jako vypadá. Newtonův gravitační zákon. O tom jsme se tady bavili, jo? To, co vidíte vpravo té rovnice, to je předpis pro gravitační sílu. To, co vidíte vlevo, to je m krát a, takže to není nic jiného než f rovná se m krát a, tahle rovnice. No a teď jak ji vyřešit, že jo? Těžce. Není to úplně nejtěžší rovnice, ale není úplně nejlehčí. A tak spoustu fyziků přechází těm Lagrangeovým rovnicím a počítá s nimi do zbláznění, až dojde k tomu, že existuje takováhle rovnice, kde už nejsou vektory a nejsou tam derivace. A to je strašně krásný. Je tam jenom velký T, malý T, T0, E a malý E. Teď co ono to znamená? Tak 2π, to je, že jo, plošný úhel. To T, když se bavíme o planetách, v nějakém gravitačním zákonu, tohle skutečně patří k oběhu planet, tak to T je ten čas, za jak dlouho se vlastně ta planeta, jak dlouho oběhne po té elipse. To T0, to je čas, kdy je ta planeta v periheliu, to znamená, že jo, nejblíž u toho slunce. T, malé T, to je ten čas, to je ta proměna, kterou my tam vlastně máme. No a co jsou malá a velká E, to vám ukážu na obrázku, protože velkému E se říká střední anomálie. A vidíte, že to je úhel mezi tou osou perihelia a aphelia a
mezi jakýmsi bodem, který vznikne tak, že bychom udělali kolmici na tuhle osu skrz ten bod, kde ta planeta P zrovna je. Jo, vidíte, máte tam Slunce, Slunce S, pak je tam ta planetka P, která obíhá po té kružnici. A když vlastně takhle protáhneme, tak dostaneme ten bod, vůči kterýmu je ten úhel. A pak je tam samozřejmě ohnisko, protože víme, že ohnisko je věc, kterou elipsa potřebuje, že jo? Vůbec z definice. No a teď jak tuhle rovnici řešit? Ona na první pohled vypadá snáz, na druhý pohled ona je transcendentní. Co to znamená? Že je strašně těžké z toho dostat to velké E, to je totiž to, co my chceme časovou závislost toho úhlu. A tím budeme vědět, jak ta planeta obíhá, že jo? Protože jakmile budeme znát časovou závislost E, tak už známe všechno. Jak je tam vidět ta kružnice, mě tady napadá? Je, že jo? Jo. Tak, takže takovouhle rovnici lze řešit několika způsoby. Jeden z těch způsobů je numerický, to znamená přibližně, ale dá se řešit i složitě a přesně, a to za zavedení takzvaných Besselových funkcí. Besselovy funkce, kdybyste vlastně se vrátili v naší přednášce na začátek, kde jsem mluvil o Bernoulliově rodině, ještě jsem s ní neskončil, teda jen tak mimochodem dneska, tak pánové, konkrétně teda John Bernoulli, měl takovou tu rovnici y derivace rovná se x na druhou plus y na druhou. Taková ta, jak jsme s ní začínali, ta úplně nejzákladnější, jak můj pak brácha vyřešil. Tak tahle rovnice byla speciálním případem takzvané Besselovy rovnice, to znamená obecnějšího typu. A její řešením je jedna specifická Besselova funkce, která je v jakýchsi součtech a podílech tam, ale to je jedno. Nicméně už tam jsme se s takovými funkcemi šílenými setkali. A právě řešením tady téhleté transcendentní rovnice je zase jakýsi nekonečný rozvoj. Jak už jsme slyšeli, to není něco, co by se líbilo lidem v Newtonově době, ale současné už ano, takže nám to nedělá problém to přijmout. A právě v tom nekonečném rozvoji by se objevovaly spousta a spousta druhů těch Besselových funkcí. Takže by se mi to sem nevešlo na tu tabuli. Tak. No ale získali byste to jednoduše tím, že byste tohle nějak zintegrovali a chvilku s tím pracovali. Tak, kvantová mechanika. To je trochu komplikovanější teorie. Zase ale máme nějakou evoluční rovnici, to se říká Schrödingerova, aspoň teda v našem Schrödingerově obraze. Ta má tuhle strukturu. Zase tam vidíme nějaké velké H, zase je tam to napsáno, že to je energie systému, je to zase ten stejný Hamiltonian, jako to byl předtím. Tentokrát teda kvantový, nebo kvantovaný. Vlevo vidíme časovou změnu, nějakou časovou změnu. A vpravo je nějaký stav. Tak, tahle rovnice si zaslouží trochu okomentování. Kdybyste se podívali na rovnici E rovná se P na druhou lomeno 2M, to znamená energie rovná se kvadrát hybnosti lomeno dvakrát hmotnost té částice, tak to je přesně tahle rovnice. Jen je v ní trošku tohle schované. A my si za chvilku ukážeme vlastně jak. No a ten stav systému, co to teda vlastně je v kvantové mechanice, na rozdíl od klasické fyziky tolik nedáváme přednost našim smyslům, nebo jak to říct. Dáváme přednost nějakým výsledkům experimentu, co by nalezení něčeho v něčem. Například, když máte ten slavný dvouštěrbinový experiment, tak můžete částici najít na jedné části nebo na druhé. Ale ve skutečnosti byste tam měli nějakou takovou tu takový ten interferenční obrazec, že jo. Tím se tady úplně zabývat nebudeme. Myslím, že jsem viděl, že i tady byla přednáška vlastně o tom z kvantové mechaniky. Byť teda je mi jasné, že asi ne úplně všichni ji viděli. Nicméně, berte to tak, že kvantový systém je vždycky v nějakém stavu a ten vám teprve určuje pravděpodobnost toho, že se něco někde nalezne. Třeba částice na nějakém detektoru. Tak tohle je přesně ten stav toho systému a je řešením téhleté rovnice.
Kdybyste si řekli, je tady jenom jedna časová derivace vlevo, tak to není pravda. Tady, když se podíváte na tu energii systému, tak tam je těch derivací spousta. Protože kvantovaný Hamiltonián obsahuje mnoho prostorových derivací. Konkrétně zase pro ty z vás, co jsou matematiky znalejší, obsahuje operátor, kterému se říká třeba Laplace. A tenhle ten Laplace, aspoň teda pro volnou částici, je součet všech druhých derivací podle prostoru. Tak, volná částice. Tak tady je něco, o čem jsem už trošku mluvil. Vidíte, že ta energie je ryze kinetická. My ve fyzice značíme kinetickou energii písmenem T, čili pohybová energie. A je to teda P na druhou lomeno 2M. Pro ty z vás, kteří by mi nevěděli a kteří by nevěřili a chtěli říci, že kinetická energie má tvar 1 polovina mv na druhou, tak vám radím, dosaďte si tam za P tu definici m krát v a skutečně dostanete 1 polovina mv na druhou. A co se týče fyziky, tak my v té kvantovce rádi pracujeme s hybnostmi, protože mají hezčí vlastnosti. Tak, a co jsme tady dostali? Vidíte tady nějakou už technikalitu těch derivací, vidíte tadyhle, je ta hybnost, ta kvantovaná, tady má nějaký trojúhelník, to už je nějaká jedna derivace, pak je tady nějaká druhá derivace, tohle ten Laplace, o kterém jsem mluvil. No a ta rovnice, tahle ta Schrödingerova rovnice, se dá přepsat do tohohle toho tvaru, kde se objevuje to H na druhou lomeno 2M. H na druhou je ta slavná Planckova konstanta, potom, že jo, praotci kvantové mechaniky, jak jsme si říkali. No a řešením téhle rovnice je postupně se šířící vlna. No a to je něco, co už by mělo trošku vzbudit pozornost fyzikální společnosti, protože proč? Protože jsme chtěli částici a dostali jsme vlnu. To už by mohl být problém, ne? Je to problém? Ukazuje se, že úplně ne. Výsledkem tady toho máme, že existuje něco jako ten vlnový dualismus, nebo jak se říká korpuskulárně vlnový dualismus, že jo? A tenhle ten dualismus nám vlastně říká, že je jedno, jestli pracujeme s částicí, s vlnou, prostě pracujeme s ničím a ono se to vždycky nějak chová. To je taková ta věc, že jo, když vám někdo poprvé řekl, Newton přišel s tím, že světlo je ten foton, že jo, nebo respektive on ještě neříkal foton, ale ta částice, která se pohybuje a nějak se láme v nějakém prostředí, že jo. Pak přišel Huygens, který řekl, ale je to přece vlna, interferuje to a podobně. A teď nikdo nevěděl, jestli to je skutečně částice anebo vlna. No tak v našem pojetí nám je to jedno. My to dokážeme popsat, kvantová mechanika nám bude pro jakoukoliv částici, aspoň ty nízkoenergetické částice, dávat dobré výsledky, ať už se jedná v té reálné podstatě o nějakou částici nebo vlnu. Ve skutečnosti to nebude ani jedno, že jo? Je to něco, co se občas chová tak a něco chová tak. Takže vidíme, že naše jakási, náš ten vhled a ta naše představa o tom, co to ten vesmír vůbec je hrozně zkreslená našimi smysly a ten dualismus si těžko dokážeme nějak jakoby vtisknout primárně, že jo? Víte, že ta klasická představa je, že jo, že částice je kulička. Jo? Malá kulička. A v klasických modelech to tak dobře funguje vždycky. No a je tady vlastně to srovnání toho vlnového vektoru K a té hybnosti P. To je to, co byste si mohli představit jako hybnost částice a vlnový vektor vlny. A vidíte, že jsou téměř stejné až na nějakou Planckovu konstantu zase. Tak. Obecná relativita, trochu těžší teorie. V obecné relativitě máme takovouhle evoluční rovnici, která má na levé straně zakřivení prostoročasu. Prostoročas to je ta čtyřdimenzionální zakřivená, my tomu rádi říkáme varieta, ale prostě jako nějaký bázový prostor, že jo? A v těchto dvou členech, kde se obsahují ty dvě Rka, se nám vyskytuje. Tak, pak je tam nějaký kosmologický člen, o tom si taky povíme nějakou historiku později. A na pravé straně, jo, že na levé straně máme to zakřivení, a na pravé straně máme tu hmotu a energii, to znamená to, co v tom vesmíru reálně je. Tak, ty indexy míní, jo, ten první index dolní, to je řecké písmeno mí, a ten druhý index je řecké písmeno ní.
Tak, tyhle ty indexy nám říkají, můžu si sem dosadit číslo od 0 do 3, na 0, 1, 2, 3. To znamená, v každém dostanu že jo, vlastně nějakých 16 možností, co si tam dosadit, 0, 1, 1, 2 a td. A td. No a to hmota energie je tam nějakým způsobem v těch 16 číslech obsažena. A potřebujeme na to těch 16 čísel, ve skutečnosti nám jich stačí 10. Já ukážu na chvilku proč. A právě tou neznámou je tady to Gčko. Jo, to znamená, těch 16 prvků toho Gčka je naše neznámá. To je to, co se evolvuje v těch rovnicích, čemu musíme zadat tu počáteční podmínku. A tohle už můžeme dost dobře srovnat s tím velkým jménem Alberta Einsteina, protože tohle je skutečně geniální teorie, která si vlastně nese to jeho jméno v těch evolučních rovnicích. Že jo? Tak, ale abychom pochopili, o čem to vůbec je. Představte si, že jsem v bodě A a pohnu se směrem sem o delta X a pak směrem nahoru delta Y. To už vám nepředvedu. Tak dostanu se najednou do bodu B. Moje otázka zní, jak jsem daleko od toho bodu A najednou. A vidím, že ta vzdálenost je L, že jo? A jak takovou vzdálenost L určit? Střední škola nám říká, použij Pythagorovu větu. Tak já použiju Pythagorovu větu. A zjistím, že ta délka, ta vzdálenost těch dvou bodů L na druhou je rovna delta X na druhou plus delta Y na druhou. Kdybych chtěl být v prostoru, tak bude platit něco takhle zobecněného, to znamená, bude tam ještě Z na druhou, to znamená, pak bych se ještě v tom posledním směru. No a teďka přichází taková věc, které se říká vlastně ta síť souřadnicová. Podívejte se, že když se tam půjdu, a půjdu sem. Tenhle ten obrázek si můžu představit tak, že jsem odsud, došel sem a pak sem. A tadyhle jsem měl tu vzdálenost L. Mohl bych to stejně udělat tady na tomhle. Půjdu sem, pak půjdu sem a budu tady. A otázka zní, tadyhle jsem to popisoval jako nějaký x, to znamená, že jo, vzdálenost v tomhle směru a y vzdálenost v tomhle směru. Tady ale mám vzdálenost od toho počátku, to mi určuje ty kružnice, a pak tady mám jakési natočení, co mi asi určuje tady ty přímky. Že? Pořád jsem na tom rovném prostoru, to plátno se nezměnilo, je pořád rovné, a tudíž tam pořád bude platit, že křivost je nulová. To jsou tyhle ty dvě věci, které jsme viděli v těch rovnicích. Ty budou furt nulové. Co se ovšem ale změní, je ten vzorec, protože najednou tady nemůžu jen tak jako počítat, jako tady, protože nemám x, y, mám nějaké r jako vzdálenost a phi jako nějaký úhel odtočení. A si ukážeme, že tyhle ty úhly se často objevují potom v obecné relativitě. Tak. Když už teda tak trošku tušíme, jak se budou měřit vzdálenosti, tak vám tak trošku vyspoileruju, že obecná relativita je vlastně o měření vzdáleností. Budete na nějakém výletu, potkáte černou díru a teď si řeknete, tak já pojedu pořád rovně, ale černá díra řekne ne, ne, zahneš. No a vy fakt zahnete. Když jedete furt rovně, tak najednou zahnete. A to je právě jakási věc, že ty nejrovnější přímky, které můžete mít v prostoru nebo v časoprostoru, nejsou ty, jako které byste fakt čekali ty rovné, ale jsou to prostě ty, které jsou nějakým způsobem ušité na míru tomu prostoru času. A právě je můžete získat odsud, protože ta metrika, to je to, co stojí při tom měření vzdáleností. Když se podíváte semhle, tak tohle je něco jako naše L na druhou, ale určuje to na jednu vzdálenost nejenom v tom prostoru, určuje to vzdálenost i v čase. Aby jsme dobře dokázali říct, co to je vzdálenost v čase a v prostoru a nějak to odlišit, tak říkáme, že když měříme tu vzdálenost v čase, tak ji měříme do západu a když ji měříme v prostoru, tak do kladu. To znamená, znaménko před časovou vzdáleností je záporné a před tou prostorovou kladné. Co to teda znamená? Když je ta prostoročasová vzdálenost nulová, tak to znamená, že se v prostoru budu pohybovat stejně rychle jako v čase.
Jo, teď třeba já osobně se hýbu v čase, nejrychleji, jak to jde, ale nepohybuju se v prostoru vůbec. Už speciální relativita nám říká, že velikost té časoprostorové rychlosti se zachovává. To znamená, já teďka, když takhle budu chodit, tak najednou se pohybuju v čase pomaleji. To je trochu už nepředstavitelný, že jo, nebo trošku zvláštní, ale je to tak. A to teda znamená, že se v prostoru pohybuju při těch reálných pohybech pomaleji než v čase a tahle ta naše prostoročasová vzdálenost je záporná. Když je naše prostoročasová vzdálenost kladná, tak jsme porušili zákony fyziky, protože něco takového neexistuje a porušuje to kauzalitu. Přesně když byste si to delta S na druhou položili rovné nule, tak definujete něco, co jste možná slyšeli pod pojmem světelný kužel. Je to přesně ten kužel z nějaké té události, po které se pohybuje světlo. Tak, a co jsou tady ty prvky? Tady mám nějaké x3, x1, x0, x0, x0. Bývá pravidlem, že ta nulová složka G00 je časová. Jo, to znamená, index 0 je pro čas. Index 0 je zase pro čas a vidíte, mám tady ty všechny kombinace až do 3,3. Jo, od 0,0 až do 3,3. No. Kdybychom se podívali na ten prostor, ve kterém jsme předtím byli, jak jsem říkal, že je delta L na druhou, nebo L na druhou je delta X na druhou plus delta Y na druhou, tak tam nemám tu časovou závislost. Nemám tady tyhle ty členy, které mají rozdílné indexy. A budu tam mít jenom delta X na druhou a delta Y na druhou. A předtím jsem měl jedničky, že jo? Jdeme se na to podívat. Vidíte, mám tam jedničky. Předtím delta X na druhou, delta Y na druhou. Stejně tak tady. Takže vidíte, že v těch kartéských souřadnicích, to jsou ty, které značíme X, Y a občas Z, když chceme mít ve 3D prostoru, tak tam jsou vždycky jedničky. No, ale v obecné relativitě je to problém, protože to platí ne úplně vždycky. Tohle je tenhle výraz pro něco, čemu se říká černá díra. Černá díra, která nerotuje, upozorňuji. Jo, víte, černé díry mají 4 vlastnosti, matematicky povolen. To je hmotnost, elektrický náboj, magnetický náboj angular momentum. Moment hybnosti, děkuju. Tak, nebo uhlová rychlost, no, to se z toho dá spočítat. A ta bude pak různá, že jo, v různých místech. Tak, v tom zakřiveném prostoru čase. Tak, ten magnetický moment, teda magnetický náboj, v přírodě neexistuje, že jo? O tom tak nějak jako tušíme. Takže jediné ty možnosti, které můžeme mít, je hmotnost, elektrický náboj a rotace. Já jsem tady rotaci neuvažoval, protože ta přináší mnohé komplikace do zápisů. Tohle to je nějaká uhlová závislost, tu nemusíme uvažovat teď, ta pro nás, pro pochopení není důležitá. Ale vidíme tady tyhle ty členy, které se tady objeví. Kdybychom byli v tom plochém prostoru, tak tady je minus jednička a tady jednička. Jo? Jako jsme to viděli už předtím. Takže vidíte, že to měření vzdáleností se najednou o hodně zkomplikuje. Jsou tam funkce, které jsou, abych řekl, ošklivé. Někdo by řekl hezké, ale já bych pak mohl ještě podotknout dobře, ale tohle je v geometrických jednotkách, to znamená, rychlost světla jsem položil rovnou nule a gravitační konstantu taky, takže tady bych ještě potřeboval spoustu C a G do toho doplnit. A musel bych s tím pracovat pořád. A můžete si pak počítat různé ty radiální páry do černé díry, že jo, získáte špagetifikaci třeba, jestli jste o tom slyšeli někdy. Takové to, když padáte po hlavě do černé díry, že jo, a vlastně ty slapové síly na vaší hlavu versus na vaše nohy jsou tak velké, že vás začnou roztahovat až do špagety atomů, že jo. Takže vidíte, že s černými dírami není radno si zahrávat, a to jak po matematické, tak po reálné stránce. Naštěstí v našem okolí žádné nejsou, můžu vás ubezpečit, přežijeme do zítřka. Tak, a ještě tady jsem chtěl zmínit něco. V plochém prostoru jsou ty křivostní veličiny rovné nule. Oni obsahují druhé derivace té metriky
A když se na to podíváte, tak zjistíte, že tam ten kosmologický člen nějakým způsobem, je tam to lambda. Jo, kdybyste nevěděli, lambda je taková ta střížka. Já občas zapomenu na ty vždycky písmena, které používám, že nebývají tolik známá. Tak to je lambda. A Albert Einstein si původně, tenhle ten člen tam původně nebyl. Byl roven nule a co bychom dostali? Že v plochém prostoru není žádná hmota. Protože bychom dostali, lambda je nula, že jo? Takže bychom dostali, že energie a hmota v prostoru je nula. Ve všech těch složkách, jo? Takže to by dávalo smysl, ne? To je ta naše představa, že hodíme nějaký ten míč, že jo, do toho prostoru a on nám to zakřiví a pak se to okolo něj začne třeba jako obíhat, že jo, třeba jako ta černá díra nebo naše slunce a tak. Ukázalo se ale, že představa Alberta Einsteina o tom, jaký vesmír má být, byla ze začátku trochu mylná. On si myslel, že by vesmír měl být statický. On neměl žádný experimentální důkaz o tom, že by vesmír mohl expandovat. A tak si řekl, dobře, ale vždyť Friedman a další přišli s modelem mých rovnic, kde není tamhle ten člen, kosmologický člen, a vesmír se rozpíná. A může se rozpínat a pak zase smršťovat. Tak já tam přidám člen, který tomu zabrání. A tak tam tuhletu lambdu přidal. Taková známá historika, když jste ji slyšeli, tak to nezlobte, že vám ji říkám znovu. Ale mi se líbí. No tak ji tam přidal a následně teda přišly nějaké ty experimentální důkazy o tom, že o zvětšování vesmíru nebo tak. No takže si řekl, dělal jsem chybu. Někdo říká, že Albert Einstein tvrdil, že to byla jako největší chyba prostě v jeho vědecké kariéře, že tam ten člen přidal a škrtl ho. A škrtl ho na tak dlouhou dobu, že už si lidi začali pomalu myslet, že tam fakt nepatří. No a ono se ukázalo, že tam fakt patří. Takže i chyba Alberta Einsteina je geniální tah ve fyzice. A v současné době rozdělujeme vesmíry na tři typy vesmíru. Jeden z nich je desiterovský, to je ta, kde je tahle ta konstanta kladná, je to číslo teda jenom. Pak je to antidesiterovský, kde je tahle ta hodnota záporná. A pak je to ten Einsteinův, kde je rovná nule. Tak, to máme za sebou nějakou těžší matematiku a fyziku. Pojďme se podívat na ten makroskopický popis. Jo, tak. Makroskopický popis je věc, kterou budeme potřebovat a pojďme se podívat proč. Vrátíme se úplně k té nejsnažší představě. Opustíme obecnou relativitu, opustíme kvantovou mechaniku a tyhle ty mikroskopické teorie. Vrátíme se na úplný počátek do principí, kde se publikovaly pohybové zákony a podíváme se na gravitační zákon mezi dvěma částicemi. Akce a reakce mi říká, že částice, kterou působí ta první síla, bude rovná minus té síle, kterou působí ta druhá částice. Že? To dává smysl, že když se dvě částice přitahují, tak jedna jde sem a druhá jde tam, takže směr je opačný, proto je tam to minus. No a na pravou stranu si musím dát tu sílu, že? Gravitační. A dostanu dvě rovnice. Mám dvě rovnice, co s nima vyřešit? Kolik je to rovnic ve skutečnosti? Jsou to vektorové rovnice, takže jich je 6. Všechny jsou provázané, protože v každé z těch rovnic je jak x, y, z, to je v tom R-ku všechno schované, tak jsou tam zrychlení, že ono, na nový straně. Takže je těžký prostě je řešit. Ale jde to. Jde to a mohli byste najít výsledek, ale co když budete mít n částic? Bude potřeba n těch kaplovaných rovnic, jo? N provázaných diferenciálních rovnic. No a pojďme si říct, kdy už to selhalo. Pojďme se vrátit k rodině Bernoulliů, konkrétně k Danielovi, to byl Johnův syn. Když vlastně John přišel s tou skvělou rovnicí, kterou nedokázal vyřešit, a James jako jeho sok hnedka šel žalovat jako Leibnizovi, že to zvládnul on. No tak potom, co James začal mít jako problémy v nějakých svých modelech, si John řekl, já to za ní nevyřeším, já to udělám tak, že to dám synovi a ten to vyřeší. Takže to dal svému synovi Danielu Bernoulliovi a ten společně s Leonardem Eulerem nezávisle na sobě teda řešili tenhle problém a přišli na to, že oni řešili právě tu strunu, jak kmitá, jak jsme se o ní bavili,
A asi znáte takový ten obrázek, že jo? Jak je spousta těch oscilátorů a oni prostě kmitají nějakým způsobem. To řetízek oscilátorů, který jsou vedle sebe a oni kmitají nějakým způsobem provázaně. A už to byl těžký problém, že jo, vyřešit. Jo? Ten spojitý přechod pak udělal právě ten Brook Taylor, jak jsme se bavili. Ale už tohle byl problém, který se řešil několik let a byl prostě jako ta úloha. Dneska by asi student s moderní matematikou zvládl rychleji, ale pořád není důvod myslet si, že neexistuje něco lepšího už dneska. Tak pojďme se podívat, jak by to zvládl počítač. V jednom molu látky víte, že je 10 na 23 částic. Řádově. Tolik je ve 12 gramech uhlíku. Má nějakou čárku navíc. Tak, kolik částic bude v 5 litrech brzdové kapaliny? Nebo ve 2 hektolitrech helia? Hodně. Díval jsem se na současný disky. Kdybychom si chtěli zapsat ty počáteční podmínky jenom pro ty evoluční rovnice, jo? To znamená ty počáteční polohy a rychlosti všech částic, v tom jednom molu, tak asi bychom to potřebovali na nějaký hard disk. Současný hard disky mají 10 terabajtů, což máte 10 na 14 informací, ano ne. Jenom ano ne. Jo? Uvědomte si, že je potřeba v těch reálných aplikacích dělat čísla. Jo? Reální. Takže problém zase. Takže si vemte, kolik těch hard disků bychom potřebovali. Takže ve chvíli, kdy selhává počítač na 12 gramech nějaký látky, tak je potřeba udělat to jinak. Že jo? Tohle prostě není ta cesta, kterou třeba řešit, jaká bude účinnost spalovacího motoru. Jo? Tak. Takže pojďme se podívat na termodynamiku. To je fenomenologická část fyziky, to znamená její podstata není taková, že bychom si ji vzali a řekli jsme, tady máme kupu částic, tady jsou nějaké počáteční podmínky, pojďme to hodit všechno do jednoho. Ta situace je taková, že řekneme, my máme několik veličin, kterými to dokážeme popsat dobře. Jo? Může být například energie, tlak, teplota nebo objem. Jo, samozřejmě jich může být daleko víc, nějaká magnetická indukce a spousta. Ale jsou to veličiny, které v sobě neobsahují tu informaci o tom, jak je to vnitřně složen. Když se zamyslíte nad energií, kinetická energie celkovýho toho počtu těch částic je součet energií těch jednotlivých částic, které tam jsou. Ale když si představíte, že by všechny částice stály a jenom jedna se pohybovala, tak celková energie bude stejná, jako kdyby ta částice stála a dvě jiné se pohybovaly se čtvrtinovou rychlostí. Jo? Existuje strašně moc konfigurací vnitřních, těch mikroskopických konfigurací, o kterých jsme se bavili doteď, které nám dají tu jednu jedinou energii, o které se bavíme teď. Takže v tuhle chvíli řekneme, nás už nezajímá, jak to vypadá vevnitř. Nás už zajímá jenom tyhle ty makroskopické veličiny. No a tyhle ty makroskopické veličiny jsou plus vlastně svázané s tovými rovnicemi. Já jsem tady udělal příklad dvou, aby jsme viděli rozdíl mezi nějakou pěknou teorií, nějakou reálnou praxí. Jedno z nich je ideální plyn, že jo, PV rovná se NKT, K je Boltzmannova konstanta. Boltzmann, že jo, taky zajímavý člověk v historii. Na jeho náhrobku je, že jo, vytesána ta jeho slavná rovnice pro entropii, což právě souvisí se statistickou fyzikou. Taky se k tomu dostanem. A on se teda nějak zastřelil, že jo, nebo tak něco, jestli se nepletu. A asi těžko bych osobně hádal, proč, ale říká se, že to bylo z toho důvodu, že mu přišel svět už moc komplikovaný po tom, co vymyslel statistickou fyziku. Ale Bůh ví, je to, zřejmě je to jenom, že jo, drb, ale pěkně. Tak, tady vpravo vidíte van der Waalsovu stavovou rovnici, to znamená pro plyn, který už je reálný, a obsahuje to nějaké informace navíc, jo. Vidíte, tamhle jsem měl tlak, objem rovná se počet částic, krát ta konstanta, krát teplota. Tadyhle už mám P plus nějaké A lomeno V na druhou. To V na druhou už v tuhle chvíli není
V2 v tuhle chvíli není ten velký objem tamhle, ale je to objem na 1 mol té látky. Ačko je nějaká konstanta, která je experimentálně měřitelná, stejně tak Bčko. A vpravo vidíme univerzální plynovou konstantu R. Tak. Takže termodynamika je ryze fenomenologická teorie, kterou jsme z experimentu nějakým způsobem dostali. Získali jsme rovnice, které jsme nějakým způsobem ustálili a řekli jsme, ty platí s nějakou přesností experimentální. A vesele jsme je začali používat. Tak, samozřejmě nebyla by to termodynamika bez svých tří zákonů. Takže první je zákon zachování energie, kterému se taky říká první termodynamická věta. A vidíte, že celková změna něčeho, čemu se říká vnitřní energie toho systému, to znamená, mám systém, ten má nějakou energii, tak jeho vnitřní energie vzroste, když do ní budu pumpovat práci, to je to delta V, anebo když do toho budu dávat teplo, to je to delta Q. Takže na tom asi není nic překvapivého, že jo? Tak, druhý termodynamický zákon, experimentálně jsme pozorovali fakt, že energie nebude samovolně bez konání práce přecházet z tělesa, které je studenější, na to, které je teplejší. Matematicky to znamená, já bych řekl, mně se to líbí, takže odpusťte si vám, ne? Matematicky to znamená, že to delta Q, teď budu mluvit trochu víc matematicky, vlastně není úplný totální diferenciál, je to jakási Pfaffova forma a ten zákon říká, že existuje něco, co úplný diferenciál je, a to je to S, což je entropie. Takže tohle je zavedení entropie, pokud jste doteď váhali s ním, nebo pokud jste doteď měli problém s ním, co je entropie, tak tady je docela pěkně zadefinovaná jako nějaká změna tepla, které vám jde buď dovnitř nebo ven na nějaké teplotě konstantní. No a poslední je absolutní nula, již nelze dosáhnout. Žádným experimentálním způsobem. No. Teoretickým to jde, že jo, v té limitě, která je tam napsaná. A matematicky to zase říká, že pokud byste udělali T jdoucí do nuly, tak dostanete nulovou entropii bez ohledu na to, co bude, na čem všem bude záviset, to jsou tam ty tři tečky. Tak, termodynamika černých děr. Dělal jsem si tady tu poznámku červeně. Řekl jsem si, že nechám rozhodnout vás, jestli o ní chcete něco slyšet. Tak chcete něco slyšet o termodynamice černých děr? Tak docela dost lidí zvedá ruku. Tak, nemám to na slajdech, takže budu chvilku povídat. Termodynamika černých děr. Jak se na ní asi tak mohlo přijít? Zjistilo se takovým zázrakem, že do černé díry mohou padat věci. A fyzici byli nadšení. A pak se zjistilo, že z ní nemůžou unikat věci. A to už fyziky teda trochu zklamalo. No a co to ale znamenalo? Protože když jsme se dívali na tu metriku pro tu černou díru předtím, a i tam možná vrátím, akorát si musíte pamatovat, že jsme skončili u termodynamiky. Tady. Jo. Představte si, že ta černá díra nemá žádný elektrický náboj, tak tenhle člen úplně zmizí a zbude tady tohle. A když se podíváte, tady dostanete takovou specifickou hranici, kdy tady dostanete nulu, to znamená, když to R bude ty dvě M, že jo, tak dostanete 1 minus 1. A to je něco, čemu se říká Schwarzschildův poloměr. Je to taky něco, čemu se moc rádo ve sci-fi filmech říká horizont události. A je to právě ta hranice, spoza které už ani světlo nedokáže uniknout. No a vidíte, že to ale závisí na hmotnosti, jak je to velký. To znamená, že když tam furt jenom padají věci a nic nemůže pryč, tak se ten horizont musí zvětšovat. Jo? No a to je věc, kterou my očekáváme běžně od entropie. Mimo jiné, samozřejmě. Takže začalo se přemýšlet o tom, konkrétně o tom začal přemýšlet člověk, který se jmenuje Jacob Bekenstein. V současné době stále žije tento člověk a věnuje se něčeho, co říká superradiace, nebo věnoval se jí dřív. No a vydal článek o termodynamice černých děr. Řekl, že lze definovat teplotu jako nějakou povrchovou gravitaci černé díry. Řekl, že lze definovat entropii a druhý termodynamický zákon, to, že entropie roste, jako právě povrch černé díry, nepotřebuje se toho horizontu té černé díry. A tak dál, že jo. Samozřejmě tam byl první, že jo, zákon zachování energie, tam to bylo, že jo, že jak se zvětšuje ten horizont, tak je tam pak nějaký ještě elektrický potenciál, taky když to je nabité a tak.
No a proč to ale říkám? Stephen Hawking, taky velké jméno ve fyzice, mu nevěřil a řekl, to je sice pár hezkých funkcí, ale není to termodynamika. Nemůže to tak platit vždycky. A jak se dlouho jako lidi snažili přijít na to, jak by vypadala kvantová mechanika na těch zakřivených prostorech a tak? No tak Hawking se tak jako zarputile rozhodl, že Bekenštejnovi dokáže, že pravdu nemá, že to za rok udělal, tuhle teorii, a pak mu dal za pravdu. Takže od té doby máme termodynamiku černých děr a roli entropie tam hraje právě tahle ta velikost povrchu toho horizontu té černé díry. Tak. Ještě možná k těm černým dírám taková zajímavost. Tahle ta termodynamika platí i pro rotující černé díry. A pro rotující černé díry je taková vlastně jednou z těch věcí v tom prvním termodynamickém zákonu pro černé díry je uhlová rychlost a moment hybnosti té černé díry, respektive horizontu té černé díry. No a ukázalo se, že existuje dobrá extrakce energie z černých děr, protože tahle rotační energie je něco, co se dá čerpat. A jak se to dá čerpat, to je jako ne experimentálně, teda, ale teoreticky. A dá se to čerpat tak, že na to pošlete nějakou vlnu. A tohle udělal pán, který se, nebo pánové, kteří se jmenují Misner Teukolský. A vlastně pošlete nějakou vlnu, ať už gravitační nebo elektromagnetickou, a necháte ji rozptýlit se na té černé díře, vlastně odrazit se. A to je ta zajímavost, když vám ta černá díra rotuje, tak ona vám tu energii neschramstne, ale fakt ji odrazí. A pokud rotuje dostatečně rychle, tak se vám stane, že to, co se odrazí, má větší energii a ta černá díra se zpomalí. A tomuhle efektu se říká superradiace. Dá se dobře ukázat i pro klasickou fyziku, nejenom pro obecnou relativitu. Platí to třeba v teorii klasického elektromagnetického pole, kdy vlastně vám vznikají výřivé proudy a nějaké joulovo teplo a tak. Takže to je taková zajímavost k černým dírám a vlastně trochu i k tomu, čemu se věnuju já. Tak, jo. Statistická fyzika je další z těch makroskopických teorií, které se vyvíjely vlastně. A tady je vlastně ta věc, kterou Boltzmann udělal. Na to, aby jsme ji trochu pochopili, nestačí nám ty derivace a integrály. Potřebujeme i pravděpodobnost a statistiku. A to je už těžší disciplína matematická. Takže já tady řeknu jenom úplně ten největší základ. Jsou jevy. Statistický jev je prostě něco, co může nastat. Třeba to, když vezmu prstýnek, tak buď spadne, anebo vyletí nahoru. Ke každému z těch jevů existuje pravděpodobnostní, nebo ke každému systému existuje pravděpodobnostní rozdělení těch jevů. A tady v tomhle případě nám to říká, že prstínek se 100% pravděpodobností spadne nahoru a nevyletí nahoru. No? Takže prostě každému z těch jevů, které máme, přiřadíme nějakou pravděpodobnost. Tak, pak je tady něco jako momenty a rozptyl. To jsou složitější statistické jako objekty. A co k ním jenom chci říct, je, když třeba máte měření fyzikální, tak třeba budete měřit elektrické napětí, tak získáte nějakou střední hodnotu. A teď jako, co s tím? Vy ji získáte jako různě. Jo? Respektive tu hodnotu, kterou naměříte, získáte různou. Můžete to měřit třeba 10x, a tam pokaždý se vám stane, že to bude trochu jiný, pokud budete mít dostatečně detailní ten voltmetr. A vy si z toho můžete udělat něco jako střední hodnotu, něco jako průměr toho měření, a potom si řeknete, jaká je jako maximální vzdálenost toho nejdalšího výsledku. Tak tomu se říká rozptyl, nebo směrodatná odchylka, respektive rozptyl je kvadrát téhleté hodnoty. A je to prostě něco, co vám říká, s jakou mírou se budete plést v tom. A stejně tak to bude fungovat i v téhle teorii. Ona vám je schopná říct, jak moc se budete plést. Tak, no a když jsem říkal, že statistická fyzika je teorie, tak hnedka řeknu, že to tak úplně není, protože ona je jakási struktura, která se dá navrstvit na jakoukoliv fyzikální teorii. Na klasickou mechaniku, na jakoukoliv z těch mikroskopických, které jsme viděli, na statickou klasickou mechaniku, na kvantovou mechaniku, na obecnou relativitu klidně, můžete mít kupu černých děr,
mohl být zajímavý příklad. Tak. Časová nezávislost a rovnováha. To je taková věc, která je tady pro nás teď důležitá, protože jsme v tom makroskopickém popisu ještě, který není jakoby ten topovej. Je to právě to, že popisujete systémy, které jsou v rovnováze. To znamená ty, které už se moc nemění. A to je zajímavá, že jo, fyzikální definice, co se moc nemění. Když si to vezmete jako třeba strunu, tak vlastně vy ji vytáhnete a ona začne kmitat, že jo. A tím, jak ona kmitá, tak ale postupně přestává, protože tam nějaký odpor vzduchu a podobně. A ta jí jakoby rovnovážná poloha je, že ono bude to zpět k tomu, že prostě bude jenom jako ležet a už nebude kmitat. Tak to bude ta rovnováha tady. Tak, a jaký existují popisy v té statistické fyzice? První z nich je mikrokanonické rozdělení. To už teda je konkrétně to pravděpodobnostní rozdělení. A ono nám říká, takhle, pojďme se podívat na to, že je ten princip rovnovážné pravděpodobnosti. To vám říká, tohleto celý, to omega velký, ten obdélník, to je množina všech těch mikroskopických jevů, které existují. To znamená všech těch počátečních poloh a rychlostí. A to omega a, to je podmnožina tohohle, a to jsou ty stavy, které odpovídají té vaší hodnotě a. Jo, nějaké veličiny. Třeba energie by měla hodnotu A pro všechny ty stavy, které jsou tady, jo? Pro všechny ty konfigurace, jak jsme se bavili. Jo? Že můžete mít tu jednu částici, která se pohybuje, nebo tu druhou a takhle. Tak to všechno je obsaženo tady v té podmnožině. No a to, co vám říká ten princip té rovnovážné pravděpodobnosti, je to, že každému z těch jevů my si přisoudíme v té teorii stejnou pravděpodobnost. To znamená, neupřednostňujeme pro tu makroskopickou veličinu energii, nebo objem, nebo něco takového, neupřednostňujeme žádný specifický mikroskopický uspořádání, máme vždycky jenom to, jenom ten celek a nezajímá nás vlastně, jak je to uvnitř, což je vlastně ten princip toho makroskopického popisu. Že? No a kdybyste nechali časově se vyvíjet, jo, tuhletu věc, přes nějakou evoluční rovnici, která se tady taky dá formulovat, tak získáte něco, co bude mít jakoby stejný objem. Jo? Znamená, kdybyste si spočetli objem téhle té množiny omega a, tak ten objem za nějaký čas bude stejný. No a co ono to teda vlastně znamená? V mikroskopické teorii jsem říkal, máme evoluční rovnici a počáteční podmínky. Tadyhle máme evoluční rovnici, ale máme množinu počátečních podmínek. A je nám úplně jedno, jaký jsou. Zajímá nás jenom, jaký mají důsledek na začátku a jaký důsledek budou mít na konci. Jo? Je nám jedno, jaký byly ty rozvrstvení těch částic. A vidíte, odsud pochází to rozdělení na mikroskopický a makroskopický, protože mikroskopický se přesně říkalo v tomhle smyslu těm jednotlivým částicím, že jo, který byly malý, proto se tomu říkalo mikroskopický, a makroskopický se říká tomuhle velkýmu, kde nás to nezajímá. Proto i to obecná relativita je v tomhle smyslu mikroskopická teorie. Že? Tak. Pak je tady kanonický rozdělení. To už je zase jakoby jiná pravděpodobnost, která má tady nějaký funkce a nějak se s nima dá pracovat. A tady třeba vidíte, že když budu chtít pravděpodobnost toho, že systém bude mít částic, bude mít energii EI, jo, to znamená stav bude v ITým stavu, tak je to 1/z, kdy zjedete tenhle ten nějaký šílený integrál, nějaký ten obsah, jak jsme si tam ukazovali na začátku, krát E na minus beta EI. A beta je nějaká specifická teplota. Tak. A poslední je to gram kanonické rozdělení a to už dovoluje nejenom uvolňovat energii, ale i uvolňovat částice z toho systému. To znamená, kdybyste se na to podívali okem termodynamiky, tak mikrokanonické rozdělení vám popisuje izolované systémy, kanonický otevřen a gram kanonický uzavřen. Mikrokanonický je izolovaný, kanonický je uzavřen a grand kanonický je otevřený. Jo? To je přesně ta definice toho, izolovan nepropouštím teplo ani částice, uzavřený propouštím teplo, ale nechávám tam částice uvnitř všechny a nemůžu přidávat žádný další. A uzavřený je ten vlastně... Otevřený. Jo, otevřený. Já už se nějak pletu. Děkuju.
Tak, kvantová mechanika má taky statistickou fyziku. Zavedení je strašně analogický, takže jako, a akorát je po matematický stránce složitý, ale smysl je naprosto stejný. Tak, a pojďme si ale říct nějakou jako zajímavost, co se dá dělat třeba u bozonů, to znamená částice, které jsou jako perfektně symetrické. Tak u nich se dá třeba pěkně určovat tepelná kapacita z téhleté statistické teorie. Tepelnou kapacitu znáte, že jo? To je prostě, když máte nějaký konstantní objem a budete to jako zahřívat, tak jako jaký teplo potřebujete, aby se to ohřáli třeba o jeden stupeň, tak tohleto právě dokáže spočítat tahleta statistická fyzika kvantová. Záření absolutně černého tělesa. Bavili jsme se o tom, že je to Planckova zásluha, že jo? Právě dřív se to počítalo klasickou statistickou fyzikou a byly tam nepřesnosti, když teplota šla do nuly. Úplně se to nikam jako nikam to divergovalo, šlo to do nekonečna, nějaký ten světelný tok na tu danou frekvenci, kterou oni chtěli. No a to byl problém, ale když se to udělalo tou kvantovou cestou, to znamená uvažovalo se, že světlo vlastně se emituje po těch fotonech, po těch malých jakoby částečkách, tak to najednou šlo a perfektně to si jako sedělo s tím experimentálním měřením. Pak jsou fermiony, to jsou něco jako perfektně antisymetrické částice. A fermiony jsou třeba elektrony. No a elektrony jsou v kovech a kvantová statistická fyzika, konkrétně se to jmenuje Sommerfeldův rozvoj, ukazuje moc pěkně, jak se tyhle ty elektrony v té látce chovají. A souvisí s tím pojem, kterému se říká Fermiho energie, o kterém jste určitě slyšeli, to je nějaká energie, kterou ten systém potřebuje na to, aby byl vodivý. Že? Tak, magnetizace. Mám tady napsáno čistě kvantový jev. A proč to mám napsáno? Je to proto, že kdybyste počítali nějakou magnetizaci v klasické fyzice, tak je vždycky nulová. Prostě nedokážete získat jinou než nulovou magnetizaci z pohledu klasické fyziky, aspoň teda v té statistice. Vždycky střední hodnota bude nulová. Ale když tam do toho zapojíte spiny, to znamená ty ryze kvantové efekty, tak najednou budete dostávat pěkné a správné výsledky. Tak, a pojďme na to poslední, a to je to, co je podle mě jako nejhezčí, a to je ta náhodnost. K té už toho nebudu říkat tolik, takže můžete být rádi, protože tady, kdybych chtěl skutečně dělat tu matematiku, která zatím stojí, tak to by bylo navíc přednášek. Ale pojďme se podívat na něco, čemu se říká Kačův prstenovcový model. Je to takový řetízek, který je uzavřený, jo? To znamená, je to vlastně jakoby prstenec, na něm je N částic, budeme si to představit jako koule, a ty koule můžou být buď černé, anebo bílé. Jo? V našem případě jich tam je kolik? 2, 4, 6, 7, 12, nebo tak nějak. Může jich tam být obecný počet N. Jo? Co mi tady ještě chybí v tom obrázku, jsou přepážky. Tohle je nějaká počáteční konfigurace. Jak jsou rozvrstveny, ty, které jsou bílé, které jsou černé, to je úplně náhodné, tomu vůbec nezáleží. Může to být cokoliv. Co mi tady chybí, jsou přepážky. Já jsem je nedokázal hezky nakreslit. A tak vám je tady budu tak jako ukazovat. Tadyhle, když budu mít přepážku mezi touhle, to znamená mezi tou jakoby první a druhou hodinou, jo, jsou to jako hodiny, že jo? Tak tady můžu mít přepážku, tady můžu mít přepážku, tady. Můžu mít přepážku kdekoliv, ale zase to bude náhodně nějak rozdělený, jo? Vůbec mi nebude záležet na tom, kde budou. Prostě někde budou, nikde nebudou. A teď, jak já to matematicky popíšu, řeknu. Mám barvu koule eta i je i ta koule, jo? Představme si, že první je třeba ta na vrchu, pak je druhá, třetí a tak. Takže eta 1 by byla minus 1, protože je bílá. Eta 2 taky je bílá, eta 3 už je černá, takže by tam měla plus 1. Jo? Tak, pak tam mám ty GI, to jsou ty přepážky, a GI mi bude říkat, jestli mezi I tou a I plus první existuje přepážka nebo ne.
Pokud existuje, tak je to 1, pokud neexistuje, tak je to 0. Jo? A teďka to V, to je rychlost, a ta bude mít jenom směr, a říká mi to, jestli ten řetízek se bude točit tímhle směrem, anebo tímhle směrem. My si vybereme kladný směr, to znamená v tomhle případu po směru hodinových ručiček. A zeptáme se na to, jak bude, jakoby jedno to po otočení bude jednotka času. Diskretizujeme si čas, že čas se bude točit po jedné. Takhle. A nás vlastně zajímá, jak bude v čase T na tom ta hodnota té IT koule. Jakou bude mít barvu. No a mikroskopická dynamika, kterou jsme si ukazovali třeba ve fyzice, tohle je hodně zjednodušení právě jako příklad fyziky, by nám říkala, že to bude ta hodnota, kterou měla vlastně ta minus T, nebo hodnota minus T, krát takováhle dlouhá série závorek, kde to vlastně po jedné bude, jo, tady bude G v místě I minus 1, G v místě I minus 2. Vlastně, co nám tenhle ten vzorec říká, my jsme si vzali tu kouli, která byla předtím v tom minusovém čase, a ona postupně měla, na začátku měla nějakou barvu, to je tahle, jo, na začátku měla barvu, a teďka prošla přes první přepážku, a ta pokud tam byla, tak jí změnila barvu, pokud ne, tak zůstala. A to říká tohle. Jo, protože když tohle bude 0, tak je to 1, a když to bude 1, tak to bude minus 1. Jo, takže vždycky vlastně přehazujeme jenom znamínko tím, aby jsme určili tu barvu. Jo? A teďka vlastně já to udělám ještě jednou, tak projdu přes další, buď projdu nebo neprojdu a takhle dál. Takže tohleto je vlastně hodnota toho, jak mi ta koule procestovala, jakoby ta hradla, až do toho posledního bodu. Takže tohle je mikroskopická dynamika toho systému. A přesně vám říká, jak to bude fungovat. Přesně vám určuje tu mikroskopickou podstatu věci. Co to znamená? Že pravděpodobnost toho nalezení černých a bílých koulí se bude zachovávat. Jo, když se prostě někam ukážete a zeptáte se, jaká je pravděpodobnost, že tady bude černá koule, tak je stejná, jako byla na začátku. Ten systém se nijak nezměnil v tomhle. A to znamená, pokud definuju takovýhle funkcionál, a tady se omlouvám, protože tadyhle mělo být minus, to mi tam nějak vypadlo, tak pokud definuju takovouhle funkci S, to se říká entropie, konkrétně bychom ji mohli nazvat jako informační entropii, nebo třeba Shannonovou entropii, tak je to konstantní funkce. A vy víte, že funkce, která se říká entropie, je konstantní, že jo? Za určitých podmínek. A to je to, že ten systém se nějak nezměnil. Co se ale stane, když se začnu dívat na něco jiného? Na průměrnou barvu. Můj přednášející měl takovou pěknou k tomuhle takový pěkný nápad. Představím si, že bych si stoupil úplně dozadu, sundal si brýle a podíval se na to. A ono se to točí a já vlastně nevím, jakou to má barvu pořádně, protože na to nedohlídnu, takže vidíme jenom nějaký takový ten obrys, že jo, toho. A říkáme to nějakou jako průměrnou barvu, která mi přichází do toho oka z té dálky. A ta průměrná barva, to si označím takhle, to N je ten počet částic, jo, a vidíte, je to součet všech těch barev lomeno počet těch částic. To je prostě průměrná barva té částice. Jo, teda té koule, tak. A pak tady mám ρ, a to je zase průměrná hodnota těch hradel, ale ta hradla se v průběhu toho experimentu měnit nebudou. To tam budou furt zůstávat, že? Tak. A tohle jsou makroskopické veličiny, a to, co už dělám, je ten mezoskopický popis. Protože popisuju makroskopickou věc, mikroskopickými věcmi a neuvažuju zatím žádnou střední hodnotu, žádné ty průměry, co se dělalo a tak. No a když jako se na to podíváte, tak zjistíte, že ta průměrná barva v čase T bude rovná té průměrné barvě v tom původním čase krát 1 minus 2 krát ta průměrná hodnota hradel na T. Jo? Ale jenom s tou vlnovkou. To znamená, je to nejpravděpodobnější možnost. No a vidíte, že to odpovídá už nějaké exponenciále e na minus t lomeno tau, když to tau je tohle. A to už je to, co si představujeme pod relaxací.
To znamená, když se na to budete dívat z dálky, ono se to roztočí, tak chvilku se vám to bude tak jako mihotat ta barva, ale po chvilce už uvidíte nějakou konstantní šedou. Nebo přibližně konstantní šedou. Jo? Ty odchylky už nebudou moc odlišné. Takže existuje nějaká makroskopická rovnováha, kterou dokážeme spočítat z těch mikroskopických věcí. A to je právě tahle mezoskopická záležitost. Takže vidíte, že jako tohle to je úplně to nejsnažší, co se dá udělat na tom kačovém modelu. Je to věc, která má analogii v klasické fyzice a říká se tomu Boltzmannova rovnice. A na ní už je strašně těžký uvědomit si, co jednotlivé tyhle věci znamenají. Tak a poslední část, kterou tady máme dneska, je, co teda všechno matematicky a jinak do tohoto popisu bude patřit. Tak, pravděpodobnostní rozdělení neodpovídá rovnovážné statistické fyzice. Tam jsme měli nějaké konstantní rozdělení pravděpodobnosti a tady se to rozdělení pravděpodobnosti časově mění. Takže to je první odchylka od té teorie. Existuje tady něco jako teorie lineární odezvy. To znamená, že máte třeba hladinu vody nebo představme si to jako membránu nějakého reproduktoru a vy jenom lehce vezmete a trošku ji vyvedete z rovnováhy, tak ona bude chviličku kmitat a pak se ustálí. Jo? Tak tomu se říká teorie lineární odezvy. A pak je tady něco, čemu se říká fluktuačně disipativní teorem, nebo fluktuačně disipační teorem. Nevím přesně, jak je to správně, ale spisovně disipativní. A to vám právě dává do vztahu tu rovnovážnou statistiku s tou nerovnovážnou. To znamená, ten makroskopický popis, který je relativně jednoduchý na té statistické fyzice, kterou jsme si ukazovali, s těma vlastně jakoby odchylkama té nerovnovážné statistiky, která je hodně těžká na spočtení. A tahle ta rovnice, kterou tady teda nebudu ukazovat, ona je zase jako větší, ale dokáže vám počítat tyhle ty mezoskopické věci krásnou jednoduchou metodou, která je rovnovážná. Což je na jednu stranu strašně obdivuhodný, že to vůbec jde, že jo? Tak a pak existuje něco jako Langevinova rovnice. A proč ji vůbec zmiňuju? Na levé straně mám m krát derivaci rychlosti, to je m krát a. A vpravo mám nějaký f s čárkou, to není derivace tentokrát, to je f s čárkou prostě. A je tam minus nějaký av. Tahle Langevinova rovnice právě popisuje stochastický a takzvaný markovovský procesy, to znamená ty, který nemají paměť. To znamená, že pokud se teďka rozhodnu jít takhle doprava, tak to můžu udělat, bez ohledu na to, jestli jsem před hodinou byl na IPáku nebo na Václaváku. Jo? To je ta podstata. No a co je na tom jako krásného třeba, že se přesto dá počítat Brownův pohyb. Pokud jste někdy viděli výpočet pro Brownův pohyb, že jo? Nahodilá chaotická věc, ve který se vyskytují ale derivace, které pro nahodilé věci neexistují, tak jak to vlastně spočítat, tak je to takový podvod, který se v těch úvodních kurzech dělá, že se vám tam ta derivace nechá, ale ve skutečnosti je potřeba nasadit něco takového. A teď byste mi ale mohli říct, dobře, ale tahle je taky derivace. A já vám řeknu, ta derivace je jenom symbolická. Symbolizuje to změnu, která může být náhodná. A ona je náhodná, protože tohle f s čárkou je náhodná funkce. A když budete pracovat třeba s rezistorama v elektromagnetismu nebo s nějakýma jinýma součástkama, tak zjistíte, že mají šum. A jaký ten šum bude? Bude takzvaný bílej šum. Je to ten úplně nejelementárnější tepelný šum, který existuje. Samozřejmě možná tam budou další. Ale z toho tepelného šumu je to jediný šum, který není odstranitelný. A právě tato funkce F bude ten šum, která tam bude do toho dávat nějaký další záležitosti. Natahování molekul, to je další využití. O tom jakoby sám moc nevím, ale bylo mi řečeno, tak to vám řeknu, co mi bylo řečeno. V současné době v Barceloně mají něco, čemu se říká laserová pinzeta. Netuším úplně přesně, jak to funguje, ale s protnete dva lasery a v místě toho protnutí vám vznikne nějaký jako potenciální minimum a to vám začne přitahovat nějaký části molekul. A oni dělají to, že vezmou molekulu RNA a z obou stran jí dají do téhle laserové pinzety a sledují vlastně, jak rychle ona jakoby reaguje na to napnutí a jak vlastně
jaký je vnitřní pnutí té molekuly. Takže tohle je další jako experimentální využití. A vidíte, že v téhleté mezoskopické teorii už to skutečně jako je. No a pak jsem napsal, že to chemická aplikace obecně, co jsem tak jako zatím zjistil, tak především v chemii se tyhle ty věci dělají. A potom ve fyzice pevných látek. Tak. Co to Ačko v Pečtě? Já jsem zapomněl, co to Ačko v Těranživinově elektrolyzi? Jo, to si představte, že je prostě nějaká veličina, která... Ono se jí říká určitým způsobem, který si teď nevzpomenu. A Včko je rychlost. Včko je rychlost. A představ, je to prostě nějaká hodnota, která se dá experimentálně taky zjistit. Čili může to být konstanta jako nějaká? Jo. Co se týče jakoby Včka, tak jo. Ačko je konstanta. Jo, to jo, ale jakoby, že... To, že to je konstanta, znamená, že není závislá na Včku. Ona může být závislá na čemkoliv jiným, třeba elektrickém odporu a tak. Tak, no a pokud máte nějaký dotazy, tak asi můžete ode mě to teď vše. Tak snad se vám to nějak líbilo. A jste se dozvěděli něco nového. Děkuji za hezkou přednášku, ale máme teda teďka chvíli čas na diskuzi, takže otázky, připomínky. Jinak jako sám teprve v tom začínám, tak... Takže jste ukazoval ten řetízek, jo? No, ten kačův model. To by si zasloužilo samostatnou přednášku, ne? Jo. Ale mám takový dotaz. Vy jste teda říkal, že to vychází jako konstanta. Co myslíte, že vychází jako konstanta? Ta rovnovážná poloha? To znamená, že se to k ní blíží postupně. No, když se tam k tomu, můžete se tam vrátit? Jasně. Jo, tohle. No, tak tady prosím vás... Jo, ta entropie, myslíte? No. Ty Gčka, ty asi by měly být indexovaný, ne? Jo, to je tady tenhle, to je v té závorce. Já vím, ale to G jako není hodnota, že to G je buď teda 0 nebo 1, podle toho, kde to je, jo, to se na to I se mění od 1 do 12, teda v případě, že jo. A teďka vlastně mě to teda vede k jedné myšlence, nevím, jestli je to snadno pochopitelné, co teďka řeknu, ale jakási zachování informace, jestli teda, jsme mohli uvažovat, jo? No, to je tohle. No. Jo, tím, že to je ta informační entropie, ona vlastně, když máte teorie informace, tak ta entropie má ten význam jako jakési nějaké jakoby středované informace, která se dá získat. A tím, že je tohleto konstantní, tak to znamená, že se ta informace právě nestrácí. No, ale... Mě to vede na čtvrtý zákon termodynamiky, jo, kde prostě vlastně není možný docílit absolutní znalost těch informací. Já se teda přiznám, že tenhle zákon neznám. No to je můj zákon. No jak to zatím nemůžete znát, ale prostě mě jde o to, že neexistuje dokonalá informace. Tak to zase jako pojem k definování dokonalá informace, že jo? Když třeba chcete vědět, jestli ta koule je bílá nebo černá, tak je to taková asi jako, že jo, binární informace. Protože ono vám to nemůže dát třeba jako hodnotu je trochu bílá nebo trochu černá. A tadyhle je to přesně ta informace, kterou vlastně vy hledáte. Jestli ta koule na té pozici je bílá a nebo černá. Jo? Můžu mít dotaz? Já mám následující dotaz. Mě napadla teda taková zvrácenost, na kterou bych se chtěl zeptat. No. Tam máme nějaký počet koulí, řekněme, já nevím, 20 nebo 100, bílých, černých. Podobně máme počet přepážek, který je o jednu méně než koulí. Je to tak?
Ne. To může být náhodný, ale klidně to tak ano, může. Ale buď je tam přepážka, nebo je tam není přepážka. V obou případech jakoby těch mezer je stejně jako koulí. Aha, stejně jako koulí, to jsem teda, jo. Takže máme jakoby, a když si to převedeme, koule je černá nebo bílá, přepážka je zapnutá nebo vypnutá. Takže máme dvě čísla binární. Máme dvě binární čísla, která nějakým způsobem spolu interagují a vzniknou teda ty přepážky jsou pořád stejné, ale to jedno binární číslo, to ty koule, se mění. A otázka je, moje taková, jestli k tomu musí existovat nějaká teorie, jestli v podstatě třeba všechny čísla, když máme já nevím, 16 nebo 10 čísel, tak to je 2 na 10, že jo? To je 1 až 1024 čísel, jestli prostě se jakoby prostřídají všechny čísla, nebo jestli ty pravděpodobnosti jsou stejné u těch všech čísel, jak to je? Rozumíte mi? Částečně. Jo, přepážky jsou binární, přepážka je číslo. To si můžeme říct jako číslo, když máme tam 10 koulí, máme 10 přepážek. 2 na 10 je 1024. Já možná odpovím trochu jednodušeji. Ono, když se na to podíváte a budete mít n koulí a uděláte dvě otáčky, tak co se stane? Stane se to, že se dostanete do té stejné konfigurace, jako jste byl předtím. Na začátku, jo, představte si, že udělám jednu otáčku celou, tak mám přesně ty koule, jak byly předtím, jenom v nějakém prohození. A když to udělám znovu, ještě jednou, tak dostanu tu úplně původní konfiguraci. To znamená, ten systém je 2n periodický. V podstatě ten počet otáček, takže my v podstatě, když máme ty koule, máme, dejme tomu, 10 koulí, a jedna otáčka je v podstatě 10 těch kroků, abych se dostal do stejné pozice, takže v této situaci, když je těch 10 koulí, tak se vybere jenom 10 čísel, které se nám jenom 10 čísel, které se nám budou měnit. Periodicky se nám bude měnit střídat 10 čísel. Už tomu rozumím. Oni budou černá a bělá. No, budou se střídat, jako když si to představím jako binární čísla, tak se bude střídat u 10 koulí, se bude střídat 10 čísel a po každém desátém číslu se ta perioda, bude to mít prostě periodu 10 kroků. Když bude 10 koulí, tak to bude ta perioda bude 20 kroků. Podívejte se třeba na to tak, já tady zkusím udělat zase něco, co snad bude vidět. Budu mít jenom 3 koule, které budou bílé, a budu mít přepážky třeba tady. Tak co se stane, když udělám 3 otáčky? Stane se to... Že se dostanu na to samé místo. Právě že ne. Protože každá projde tou jednou přepážkou a po 3 otáčkách budou všechny 3 černé. A po dalších 3 otáčkách budou teprve zase všechny 3 bílé. Jo. 20 každopádně je rozhodně méně než těch 2 na 10. Takže se jenom určitá část. To by se museli nějak dynamicky měnit i ty přepážky, aby se to celý prostřídalo. Jo, kdyby se dynamicky měnily přepážky, tak by se ale z tohohle stalo už něco hodně složitýho. No, protože tady vlastně jakoby máme konstantní Gčka, a máme dynamiku jenom v eta, ale to bychom potřebovali ještě jednu rovnici pro dynamiku Gček a už by to bylo zase, by to zase byly dvě rovnice, které by byly svým způsobem propojeny. Stejně tak, kdybyste v určitou chvíli přestal točit jedním směrem a začal druhým, že jo? To by to ještě víc komplikovalo. Protože pak by se tady začaly před těma objevovat nějaký mínusy a tak. Další otázky? Já bych měl možná takový laický dotaz, jestli můžete říct, kdo přišel s tím pojmem, který jste zmiňoval, ta absolutní nula, a jak to vzniklo? Absolutní nula? Tak, to se přiznám, že nevím, kdo poprvé použil absolutní nula. Ale asi bych typoval, že to bude spojený se jménama vlastně druhého termodynamického zákona,
protože vlastně jak ten první, druhý, třetí, tak hodně spolu souvisely. A bylo tam jedno takový specifický jméno od K, psáno z C. Ne, Kelvin to nebyl. A přiznám se, že si teď nemůžu vzpomenout. Můžu to zjistit někdy. Je tady internet. No, bohužel nevím, tak nejsem úplně ta historie tolik znalý. No, já bych měl taky jednu otázku, laickou, spíš terminologickou. Popsal se tady teda, jak si definoval jste tři popisy reality nebo tři přístupy. Kde se v nich pohybují metody typu Feynmanova integrálu? Ještě jednou? Feynmanova integrálu. Kam ho umístíte? Hned do několika čas. Feynmanův integrál jako takovej může být v kvantové mechanice. Tam vlastně hraje roli, že jo, nějaké té propagace. Pak se může objevit v kvantové teorii pole. A to jsou mikroskopické teorie. A nějakou hodně složitou cestou a hodně jako zpříjemňování si matematického popisu se objeví i tady v tom mezoskopickém popisu. Bude vypadat trošku jinak, nebude mít formu toho integrálu, jak jsme na něj zvyklí, bude to jakási zvláštní jakoby suma nějakých funkcí a tak, a jaká suma z nějakého součinu a tak, ale jakoby říká se, že je to analogie toho Feynmanova integrálu. A teď zase jde o to, jestli si člověk jako řekne, je to teda Feynmanův integrál, když to má stejné vlastnosti, ale jako je to jiný objekt, anebo není, protože je to jiný objekt. Je to takový jakoby volný. I když já jsem se k tomu dostal, tak mi říkal pan přednášející, že má to jakoby takovouhle strukturu. Já jsem se ptal, aha, takže to vypadá jako Feynmanův integrál. On povídal, vypadá, můžete tomu tak říkat, nemusíte. Takže určitě v mikroskopické teorii je. A co se týče tý mezoskopický, tak tam se může jako taky objevit. Makroskopický by možná mohl být taky, ale upřímně jsem ho tam nezažil. Takže nedokážu si představit, kde bych ho tam využil. Když jakoby ta statistický charakter těch makroskopických teorií je vlastně analogická statistika, na které je vybudovaná ta kvantová teorie mikroskopická, takže asi by neměl být problém ho tam taky někde najít časem, ale neviděl jsem, že by to někdo dělal. Myslíte si, že to je doklad teda Feynmanovy geniality, prostě, že přišel s takovou jednoduchou, která v podstatě nechci říct, že popisuje všechny možný pohledy, ale svým způsobem je prostě velice univerzální, že ji ani sami nedokážeme zařadit vlastně do té metodologie. A tak asi jo, na jednu stranu. Na druhou stranu bychom se takhle mohli vracet vždycky v historii a zeptat se třeba, Isaac Newton vymyslel derivace, my dneska používáme při řešení Einsteinových rovnic, že jo. Byl takový genius, že už myslel dopředu na zakřivení prostoru. Samozřejmě víme, že ne, protože formuloval jiný gravitační zákon, ale jako určitě ono, ty statistické popisy jsou nádherný v tom, že jsou právě univerzální, v jistém slova smyslu, a právě třeba věci, které se v kvantové mechanice objevují jako naprosto běžných, se kterými pracujeme, se docela složitě v těch mezoskopických systémech dají taky odvodit a přiznám se, že vám teďka nemůžu dát příklad žádnýho, ale vím, že když jsem byl na zkoušce, tak jsem přesně s tímhletím zápasil a... Ano. Dneska hlavně jako nás zajímalo vztah mezi matematikou a fyzikou. Tam mě zaujala ta myšlenka teda těch černých děr, která říká černých děr. Že tedy se zvětšuje ten horizont černé díry, tím takovou nahmotný zřejmě taky, když se zvětšuje ten horizont a teďka tam máte nějaký, že ji dráždíte a ona teda něco vyvrhuje víc, než jako čím ji dráždíte. Jo, ta super radiace, myslíte. No. A teďka vlastně
matematika něco popisuje a fyzika je fyzika. Fyzika je jako skutečnost, matematika je model. Teďka vlastně z toho jsou určitý takový úvahy o tom, jestli teda ta černá díra se takhle vycucává, může ji dráždíte, nebo jestli někde vybuchne, nebo jestli je to černá díra do jiného časoprostoru. Jo. Takže tato otázka základní, teda jak se díváte na vztah fyziky a matematiky. Tak já nejdřív budu reagovat na tu černou díru ještě. Co se týče ty červí díry, tak u toho se jako úplně jistý nejsem, ale jeden z prvních článků, který k tomuhle byly publikovaný, se jmenuje Black Hole Bomb, takže skutečně to vybouchnout může. A už je teda trochu komplikovanější proč. No a ten jakoby vztah matiky, fyziky, můj ten jakoby osobní názor je ten, že i fyzika je jenom model, že co jakoby vy jste označil za tu matematiku, to je pro mě fyzika. A to, jaká je skutečnost, jsem se nějak naučil, že já nikdy nezjistím. A právě myslím si, že k tomu má blízko ta kvantovka, která tenhle ten názor jakoby uciluje, že člověk něco popisuje a třeba ten korpuskulárně vlnový dualismus je něco, co mi říká, mám proto dobrý fyzikální model, on funguje, dokážu zjistit spoustu věcí z něj, ale vlastně nevím, jestli to je co to je. Jenom vím, že nikdy se to chová jako částice, nikdy jako vlna. A můžu teda si dovolit tvrdit, že by se to mohlo chovat jako vibrující struna, ale protože si myslím, že 26 dimenzí je moc, tak v současné chvíli teorie strun, nebo 27 možná, jakoby necháme stranou. Ale myslím si, že prostě ta matematika je nástroj pro tu fyziku, aby udělala tu teorii. A ta fyzika samotná už je jenom ta teorie. To znamená, je to něco, co se dá podpořit experimentem, řeší to výsledky a typicky v kvantové teorii pole máme prostě nějaký black boxy, do kterých nám něco vlítává, něco nám vylítává. My to dokážeme všechno nádherně popisovat, všechno o tom dokážeme zjistit, kromě toho, co je ten black box. Můžu vám říct, proč to nikdy nezjistíte? Povídejte. Důvod je ten, že veškeré naše poznání je diskrétní, no, založený na tom, že teda něco je nebo není. No. Ale prostor je spojitý, no. Realita je spojitá, ale nás je uchopitelný jenom to, co je diskrétní. A to je důvod, proč podle nikdy nemůžete poznat. A otázka, jestli prostor je spojitý, a ne, já to třeba nevím. To je otázka, jestli spojíte. Já jsem se chtěl zeptat na další věc, jestli se dneska už ví, vy jste v Praze, jak se počítali ty, jakoby v kolika dimenzích se může spojit kvantová teorie s teorií gravitace, jestli je to těch 10, 11, 26, no 5, 6, 6 dimenzí, co si pamatuju teda ještě z Kulhánkových přednášek, jestli už se teda ví, jako v kolika vesmírech se to je, teda v kolika dimenzích ten náš svět jako funguje. Nebo si to ještě neví? Já to nevím. Ale jak jsem říkal, tyhle ty teorie strun a všechny další věci ve své podstatě jsou hypotézy, nejsou to teorie, takže říkat o tom, že to tak nějak funguje, není úplně jako na místě. A v současné době prostě známe 4 velké dimenze, to jsou prostě 3 prostorové, 1 časová. A jestli ta kvantová myšlenka tam nějakým způsobem bude prosazovat další, to už je asi otázka budoucnosti a abych se možná trůf jako říct, že ne úplně blízký budoucnosti. Protože už jenom ten objev gravitačních vln, že jo, byl takovej obrovský boom a přece jenom tohle je ještě daleko dál zatím. To by byla otázka? Tak jako u černých děr, hovoříme o horizontu událostí, není možný, teď se na to dívám trošku z filozofického hlediska, že existuje jakýsi horizont poznání, ke kterému se můžeme přiblížit, ale který nemůžeme překročit. To znamená, že my se můžeme v podstatě blížit asymptoticky teda nějakému poznání, ale nemůžeme ho absolutně dosáhnout analogicky k tomu, jak třeba nemůžeme dosáhnout té černé díry, že jo, protože když se podíváme na to těleso padající, že jo, tak se nám natáhne a zůstane v podstatě stát v tom okamžiku,
když se dotkne toho horizontu. Jo. Takže je to v podstatě nepřekročitelná hranice ze samé podstaty a my se k ní neustále přibližujeme, ale nemůžeme se k ní absolutně přiblížit nikdy. Jo. To znamená, budeme neustále jaksi, nechci říct zpřesňovat, to není ani zpřesňování, to je spíš jakoby hledání toho nejbližšího možného, nejbližší možné teorie, která by odpovídala tomu poznání, ke kterému jsme dospěli v dané chvíli, ale absolutně k tomu nedospějeme nikdy. Bych si tady dovolil trošku nesouhlasit s tím, že se nemůžeme dostat do černé díry. Jo. Dobře, no tak možná, že tady jsem nezvolil úplně nešťastnější, ale ten horizont události a horizont poznání, to mě jako docela koreluje. Ono to spolu nemá nic společného, jak se v rámci toho poznání světa bavíme i o černých dírách, ale já teda osobně jsem si vybudoval ten institut toho horizontu poznání, který v podstatě nemůžeme z žádného principu nikdy překročit, můžeme se k tomu pouze přiblížit, ale ne ho dosáhnout. Není důvod takový horizont a tady tohle stopovat, proč? No, není důvod. Ale jako z filozofického hlediska to je asi pěkná myšlenka, než možná jako spíš, možná jsem vás asi pochopil špatně, že tím přemýšlím, tak to možná nebude, jste myslel, že nedokážete dosáhnout horizontu, když jste uvnitř té černé díry. No dobře, ale to, jasně, takhle, okamžitě jak mám dosáhnout horizontu vnitřku, tak jakoby ztrácí smysl dosáhnout, protože já už nemůžu zpátky dát žádnou informaci. Nebo nemůžu se vrátit, abych řekl, co se stalo, když jsem ho dosáhnu. Takhle, tak v tom případě jo, tam už je jakýsi informační embargo. Bylo to kdysi nějaký cestovatelce, kde cestovatel v čase se dostal do budoucnosti, vybavil se kamerou a pak se vrátil zpátky a kolegové se ho ptali, tak co, jaký to tam bylo a on říkal, no, přivítali mě tam a dali mi na výběr dvě možnosti. První, že mi úplně všechno ukážou, ale až se vrátím zpátky, tak si nebudu nic pamatovat. A druhá, že si budu moc pamatovat to, co uvidím, ale že mi neukážou všechno. A mě se ptali, no a co, jak to dopadlo, říkám, já nevím. A to je ta analogie k tomu té nemožnosti poznání, že v okamžiku, když jsme skutečně poznali úplně všechno, tak jak si ztrácí smysl to vlastní bytí, že jo? Protože pak už v podstatě nemáme důvod k tomu, aby jsme v úvozovkách teda existovali dál. Ale to je jako opravdu hodně ryze jaksi filozofický pohled. A myslím, že jako ale s tou fyzikou mi tam dobře koreluje ten horizont toho poznání jako institut, který v podstatě, nechci, že to vysvětluje, ale jak si staví do role to naše snažení, že nebude nikdy ukončený, což samozřejmě neznamená, že bychom se neměli snažit. A já myslím, že než dosáhneme tohohle horizontu poznání, tak to bude ještě hodně dlouho. Není důvod, nic takového není důvod, to je prostě úplně nesmysl. Stejně jak některé věci nemají přirozené hranice, které mají přirozené hranice naše potřeby, tak proč by mělo mít přirozené hranice tady tohle stojí. To jsou věci, které mají přirozené hranice i v přírodě, ale jako jsou věci, které přirozené hranice zatím nemají. Ještě někdo něco? Zdá se, že ne, takže ještě jednou děkuji za krásnou přednášku.